Tak jo, čau všichni. Vítáme vás u 12. epizody střeleckého podcastu Czech Firearms Podcast. Moje jméno je Lukáš. Vedle mě sedí kámoš Karel z Check My Guns. Ahoj. To je jeho příjmení. A dnešním hostem není nikdo jiný než Jakub Tomeček, což je skýtař, to znamená brkový střelec, mistr Evropy dvojnásobný, ale také lovec, střelec i z jiných zbraní obecně a zaměstnanec policie České republiky. Tak, ahoj kluci. Vítej, děkujeme, že jsi přijal naše pozvání. Jsme rádi, že můžeme takhle kecat. A poprosím Karla, ať začne s první otázkou. První otázka ujistě nikoho nepřekvapí. Než se dostáváme k tvým úspěchům, kariérním, závodním a všemu ostatnímu, tak začneme pěkně od začátku, jak jsi začal, jak ses vůbec dostal ke zbraním. Tak. Nikoho to asi jako nepřekvapí, ale bylo to v rodině. Prostě otec střílel na takové hobby úrovni, ač si myslím, že kdyby to bylo ten režim, kdyby byl jiný a mohlo to fungovat a jak to funguje teďka, takže by byl i dobrý. Ale tak nějak jsem jako vyrůstal prostě ve zbraních, jediný hračky byly zbraně a to si myslím, že zase pocházelo ze mě. A když vlastně mě říkal potom, že existuje něco takového jako profesionální střelba z brokovnice, že vlastně jako můžeš vyjet třeba do Slovinska na soustředění, tak říkám, ty kráso, prostě někdo mě vezme jako do Slovinska. V tu dobu jsme tam jezdili na dovolenou k moři, že? Tak říkám, ty jo, někdo mi to zaplatí, já tam budu muset ještě střílet. A tak dobrý, zkusíme to. No, začínal jsem s parkourem. Proto, a to se bavíme o jakém věku? Někdy ve 12 letech asi. Jo. A tenkrát ještě, vlastně dneska už je naprosto normální, že ty děti začínají 11, 12, 13 let podle toho, jak jsou jako narostlí. Ale tenkrát ve 12, ve 13 mě ještě nikdo nechtěl moc nikdo nechat střílet. Takže vlastně ty strejdové, co byli na těch vesnických střelnicích, když mě vzali, tak já jsem byl strašně rád, že můžu střílet s nima. A vlastně tak nějak jsem byl v té komunitě těch starších lidí okolo mě. A na tom parkouru, tak tam jsme byli junioři třeba 2, 3 a já jsem byl suverénně nejmladší. Pak někdy ve 13, ve 14 vlastně jsem přišel tady do Brna a začal jsem se skýtem. No a už to dělám díl, než jsem to nedělal. Jo. A taťka teda střílel svého času? Všechno. Brokovku, všechno. Ale všechno z brokovky. Mhm. A takže tím pádem brokovnice byla úplně jasná volba pro tebe. Ano. Nepohrával jsi s myšlenkou nějaký vůbec, nezávodní střelby vůbec, například? Vůbec. My jsme doma pistole nějak jako vůbec nevedli. Sem tam se nějaká v baráku objevila, ale pistole to tam nějak nefrčelo. Co se týká kulových zbraní, tak to bylo vyloženě jako co se týká lovu, ale sport vůbec. A brokovka byla jasná volba. Já bych řekl, že obecně se dá říct, že tohle jsou vlastně takové hodně propojené odvětví toho střelectví, že častokrát ti brokoví střelci i sportáci jsou lovci, nebo aspoň co já znám ze svého pohledu brokaře, tak to jsou prostě co brokař, to lovec, se pomalu dá říct dneska. Krom Davida Kosteleckého. Ten není. Aha, ok. No mě by třeba zajímal i tvůj pohled na věc, jak, protože ty samozřejmě v té komunitě žiješ, my tě tady máme hlavně proto, aby jsme dostali tvůj pohled na věc, tak jak to vidíš ty? Co se týká propojení lovu a jo, střelby. Jo. No tak třeba konkrétně já, tak mě manželka říkala, že mám uchylku na zbraně, takže vlastně já do práce chodím střílet z brokovky, přijdu domů, tak si zapnu nějaký film, kde se střílí, nebo si zapnu hru, kde se střílí, nebudu relaxovat do lesa, kde střílím, a nebudu na střelnici střílet z jiný zbraně, takže vlastně jako... Já jsem strašně zaujatý, abych to komentoval. Já jsem ti chtěl říct, že si tady správně a že ti rozumíme. Děkuju. Jo, že si můžeme chytit za ruce tady všichni. Takový AAčka střelecký. Hele, je to diagnoza, to už jsme říkali několikrát, ale si tady správně, my ti rozumíme. Jinak, co se týká toho propojení, tak na jednu stranu je to propojené moc a na druhou stranu vlastně vůbec. Ten David je názorná ukázka toho, že se to dá brát jako čistě sport. Někdo může mít rád prostě ten sport ani ne kvůli tomu, jako, že zbraň. Ale líbí se mi to, jak to dělám vlastně, že rozbíjím ten asfalt, musím se na to pekelně soustředit. V podstatě to není o tom, kdo víc střelí, ale kdo míň mine. A to je na jedné straně, anebo potom na druhé straně mám prostě rád zbraně a ten sport je potom prostředek vlastně k tomu, jako jak skloubit ten sport s těma zbraněma. Mm-hmm. A zůstat třeba v komunitě a podobně. Taky. To jsme trochu povídej. Odběhli z té historie, jestli bychom to mohli ještě trochu rozvinout, protože skončili jsme zhruba u věku 12 let, je to tak? Tam jsme začali. začali, ale ty jsi říkal, že jsi teda přestěhoval do Brna. A nebo přešel do Brna, řekněme, do klubu.
Tak jestli můžeš navázat. To jsem přešel někdy v těch 13-14, nebo začal v nějakých 13-14 letech. Mm-hmm. A to vlastně člověk je ještě základka. Tam se to úplně jako nesetkával s pochopením. Vím, že když se paní učitelka ptala, jako co byste děti chtěli dosáhnout, já jsem říkal, bych chtěl na olympiádu, jak se mě vysmáli s celou třídou. A to bylo takový... Kdo se směje teď? Kdo se směje teď? To bylo takový to klasický. Ale jinak vlastně potom celou střední, tak v podstatě jsem dojížděl do Brna, když mohl taťka, tak mě vezl, když nemohl, tak jsem jel autobusem, vlakem, podobně, zbroják v nějakých 16, nebo přelom 15-16 let, takže vlastně od té doby jsem potom mohl už jezdit sám. Od 18, co jsem si udělal řidičák, tak prostě auto byla jasná volba, že jsem vlastně mohl přijet do školy, rovnou jít potom na trénink a tak dál. A vlastně od vysoké školy žiju v Brně, no, a trénuju tady denně. A jak často třeba si trénoval, řekněme na té základce nebo na té střední? No, to bylo relativně komplikované. Dal by se tomu určitě udělat asi průměr, ale nebylo to tak, že bych řekl, že 3x týdně jsem měl prostě někam střílet. Jo. Ale hledali jsme s tátou střelnice různě v okolí, nebo respektive on hledal to, kde mě nechají střílet, to tam, kde se trénuje, takže byli jsme třeba jednou někdy, když to šlo 2x v týdnu v Brně. A pak v sobota, neděle se trénovalo někde v okolí. Jasně. Takže nějaké třeba 3, někdy i 4 tréninky za týden, někdy jeden, podle toho, jak to šlo. Jasně, jasně. Jak se podařilo. Přesně. A tak jak to popisuješ, tak mi to zní jako klasický jakoby český příběh olympionika, velké osobní odhodlání a podpora a oběti rodičů. Já si myslím, že tady by u mě to, já jsem měl takovou spartskou výchovu a já jsem ten sport měl, nebo to střílení, tak rád, že vlastně ani taťka mi to nedokázal znechutit. A když se zaměříme ještě na ty zbraně, tak ty určitě střílel s nějakýma, že jo, otcovýma zbraněma na těch trénincích. A co byla první úplně tvoje jako zbraň? Co jsi vybral nebo co na tebe zbylo, jak to tenkrát bylo? No, když vezmu vlastně ty sportky, tak já jsem začínal střílet s Browningem 425. To byla taťková puška a potom vlastně jsem ji jakoby od něj dostal, protože on si pořídil XSO. A já jsem začínal vlastně na skitu, respektive už ten parkour a pak na skitu, tak jsem začínal s tím XSem. Málem bych zapomněl, Bajkalem jsem začínal. To byly úplně první. To jsem čekal. Já jsem čekal ZH-čko. To jsem vždycky strašně chtěl. Ne. Jak to měl ty radiátory, tyjo, to bylo strašně cool. No, jo. Na skýtových hlavních to bylo perfektně. Nikdy jsem s ním nestřílel, nikdy jsem s ním nezávodil. Pár rán jsem si s ním teda dal, ale nikdy jsem s ním nezávodil. No, ale abych se k tomu vrátil, tak začínal jsem s tím Bajkalem. Jenomže to byla dvojspoušť, takže to byly úplně takové ty fakt very first střílení. A vlastně první gun tady byl ten Brown a... Dvouspouš, že jsi musel přecházet z jedné na druhou, přesně, střední na zemní. Přesně, takže jsem střílel jenom jednou, protože jsem byl, mě bylo těch 12 let a nedostal jsem skoro na tu první. Aha, okay. A vlastně potom, když už jsem začínal něco trefovat, tak jsem dostal nabídku, že bych přišel na peraci. Mm-hmm. A dostal jsem vlastně svazovou peračku a MX-8, tak to byla taková vlastně moje první zbraň, která jako nebyla, takže bych ji zdědil po taťkovi jenom něco takového, ale byla moje, i když nebyla moje. Vlastně já jsem ji měl doma, střílel jsem s ní, byla mě přidělená, ale samozřejmě jako vlastnicky moje nebyla. Jasný. Ale to už bylo jako slušná flinta. To je slušná flinta pořád. Ona teda měla 30 let zhruba v tu dobu, ale takhle to nebyla nová flinta. To nebyla jako nová. To byla zděděná ještě po někom. Přesně, přesně. Ale tam ta flinta se dělá do dneška, ten model, takže tam jako nebylo to úplně o tom, že by to bylo něco špatného. Bylo tam vlastně všechno zrepasované, všechno nové, udělané, pažba tam nějaká byla, ta se pak upravila na mě, takže flinta to byla dobrá. S tím, jak jsem střílel líb a líb, tak si mě všimli vlastně v Itálii, přešel jsem pod smlouvu, pod peračku a vlastně Londýn jsem odjel jako střelec perači. Peraci. A závodil jsem vždycky s MX-8. Vždycky s tím modelem. A Mazda. Přesně, jo, taky, taky mě to napadlo. Ale dobrý auto, ne? A pak vlastně jsem podepsal smlouvu s Berettou, přešel jsem pod Berettu. V té době, těžko říct, jestli to bylo v té době šťastné nebo nešťastné rozhodnutí, nicméně dneska jsem za to rád. A co tě k tomu vedlo? Byly to třeba lepší podmínky, co tě nabídli? Nebo... V podstatě jo. Okay. Bylo to o těch podmínkách a byl jsem hodně mladý, zvažoval jsem to, dneska bych to udělal jinak, ne, že bych nepřešel, udělal bych to jinak, ale dneska jsem rád za to, že jsem vlastně přešel, protože z té fabriky se stala taková jako rodina. A i když je to velká fabrika, tak ta komunikace, pokud člověk chce tu cestu si tam najít, tak si ji najde. A ty lidi jsou ochotní komunikovat, tak já jsem spokojený s Berettou a vlastně
přecházel jsem až na model DT11, já jsem DT10 nestřílel, přecházel jsem na DT11, s tou jsem se trošku trápil a pak přišel model DT11 Black. Dokázal bys přiblížit, já jsem v tomhle ohledu like úplný, dokázal bys přiblížit, co byly ty rozdíly a díky čemu se třeba trápil? Já si myslím, že jsem měl špatnou pažbu. Ta pažba jakoby na jednu stranu mi seděla, ale na druhou stranu to asi nebylo ono, protože tohle si uvědomím tak nějak až zpětně po tom, co jsem udělal tu novou. Mm-hmm. A vlastně potom cítíš ty rozdíly na tom, na té nové a na té staré. A až v Itálii, když jsem trénoval s panem Rossettim, který teda už bohužel není tady s náma, tak ten mě vysvětlil nějaké principy a rozdíly, tak nějak jsem si to poskládal v hlavě, udělala se nová pažba, vlastně ta, s kterou střílím teďka. Takový návrat ke kořenům, klasická lovecká pažba. Mm-hmm. A to bylo tak nějak, vlastně to mě tak nějak jako koplo zpátky. A nehledě na to, vlastně tady ta puška tak má 76 cm hlavně, ta stará měla 73. Ale váhově jsou skoro shodné, respektive tady, to, tady ty jsou ještě trošku lehčí díky tomu, že tam je karbonová šinka. Takže ona, ta puška tak nějak jakoby je koncepčně trošku jiná než standardní DT11, že vlastně jako taková stabilnější, na, ne že pomalejší, ale takové jako přesnější střílení. Můžeš si dovolit střílet relativně dál, líp se s tím míří, kdežto oproti tomu klasická DT11, ta stříbrná je taková italka, taková rychlá. Ferrari. Já mám pocit, že jdeme strašně rychle. V tom sledu těch událostí, že už jsme se v podstatě dostali ke zbraní, která leží tady a se kterou teďka střílíš. Já se ještě vrátím k tomu, je to Peraci nebo Perači? Těžko říct, italsky správně a česky správně. Peraci. Já si myslím, že Peraci je správně. Asi jo. Vrátím se k tomu Peraci. Ty jsi k tomu nějak směřoval, že by jsi za ně střílel, nebo oni tě fakt oslovili a jak ses jakoby cítil, když se tohle stalo? To byl asi velký průlom. Já jsem tenkrát vlastně, když mě ta zbraň, ta stará, byla nabídnutá, tak jsem ji chtěl. Líbilo se mě to a vlastně to byla tak jako zbrojovka, co jsem si vybral. Nebylo to tak, že bych řekl, já chci Berettu. Chtěl jsem Peraci. Mm-hmm. A potom, co se týká té smlouvy, tak to bylo vlastně díky Davidovi. David byl ten, kdo vlastně, díky komu to bylo, protože on je vlastně Peraci u nás v podstatě. Mm-hmm. Takže díky Davidovi jsem se dostal vlastně pod smlouvu. A jo, byl jsem s tím spokojený, bylo to vlastně to, co jsem chtěl a myslím si, že jsem s tím i hodně dobře střílel. Hmm. Jo, takže to bylo cílený, že jakoby ses tam chtěl dostat, jako, jo, David ti pomohl. Jakoby, nebylo to jo, opravdu, jo, že by si tě ne. všimli a neměl si s nima žádný jako kontakt? To bych popravdě už jako si vymýšlel, protože to jsem byl hodně mladý. Jasně. Mm-hmm. Angličtina byla hodně jako na nízké úrovni a nebylo to tak, že bych já je oslovil. Nevím už, jestli si mě oni všimli a oslovili Davida, anebo jestli David oslovil je, že by si mě měli všimnout. To nevím. Jasně. To už si nepamatuju. Každopádně to proběhlo. Přesně. A díky tomu tě to nakoplo nějakým způsobem. A Tak, jo. Přesně. A vlastně já jsem jako junior, poslední rok junior, mě postaršili, dali mi bojovat s chlapama, já jsem se probojoval na Evropu a tam jsem získal kvotaplac do Londýna tenkrát. S Peračkou. Mm-hmm. Tak, olympiáda. Olympionika jsme tady ještě neměli. Já se s žádným v životě asi ani nebavil. Já jsem vás viděl v televizi vždycky. Tak olympiáda. Všichni vždycky mluví, že to má nějaký speciální kouzlo, že jako člověk se cítí nějak jinak. Jo. Jak jsi to vnímal, ten Londýn? Londýn jsem vnímal tak, že vlastně, když jsem nasedal do letadla, tak zhruba mě jako stoupla o zhruba tak 30-40 tepů. A v tom letadle letí všichni olympionici spolu? My jsme letěli teda zvlášť. My jsme letěli zvlášť, protože my jsme byli, střelba je vždycky na začátku, nebo broková střelba je vždycky na začátku, takže my jsme letěli zvlášť solo, aby jsme měli dost času a tak dál. Londýn byl přece jenom kousek. A když jsem nasedal do toho letadla, tak mi stoupla tepovka a pak klesla, až jsem zase vysedl doma. Takže ano, určitě to mělo své kouzlo. Mě bylo tenkrát 21 a byl jsem, myslím, že úplně nejmladší v tom startovním poli v Londýně. Možná by mě někdo opravil, ale myslím si, že jsem byl nejmladší. A nechal jsem to na sebe strašně dopadnout. Mně se střílelo ty roky před Londýnem strašně dobře, protože vlastně jsem neměl žádné očekávání, byl jsem pořád junior, dělal jsem to jako hobby a najednou se z toho stala částečně práce, přišly nějaké smlouvy a tak dál. A ten mladý mozeček si to prostě nedokázal asi jako poskládat. Už je to tlak na toho člověka. Přesně, přesně. A najednou ty výsledky šly dolů a vlastně tam jsem skončil v podstatě úplně v prostřed. Tenkrát startoval 36 lidí na olympiádě, já jsem byl 18. nebo 19.
Mm-hmm. Takže kouzlo to určitě má, byl to neuvěřitelný zážitek, kor ještě spousta atletů a spousta jako sportovců říká, že Londýn byla poslední olympiáda jako olympiáda. Trošku mě mrzí, že jsem tam byl tak mladý, až tak jsem si to neužil, ale... A v jakém ohledu poslední? Že pak už to je... Vlastně potom bylo Rio, kde byla Zika a všechny možné jako věci okolo. Mm-hmm. Pak vlastně bylo Tokio, kde to bylo tak, jak to bylo, takže poslední normální. Mm-hmm. Ale doufejme, že zase ty normální přijdou. No doufejme, určitě. Jo. Tak, to bychom měli. Když se kouknu do svého deníčku, tak my jsme se bavili o té brokovnici, bavili jsme se o té pažbě. Pokud to ještě nějaký z našich diváků neslyšel, tak staré známé pravidlo Flinta střílí, pažba trefuje. Přesně tak. Jak dlouho už máš tuhle pažbu? No, 2018 mám takový dojem. Nejsem si úplně jistý, plus minus rok. Ale bylo to v Monte Catini, dělal to tam takový jeden starý pan puškář, pažbář v takové maringotce. Byla to v podstatě nejlevnější pažba, kterou jsem kdy měl. A on to tam opravdu? Jako, nevím, jestli dokonce nebyl opilý, když to strouhal, protože byl takový jako rozevlátý, strašně kouřil, všude byly ty piliny. Já jsem říkal, jemu to musí vybouchnout, ta maringotka. Ale vystrouhal z toho vlastně tady to. A já jsem to vzal, šel jsem dát první rány a říkám, kámo, to je úplně špatně. To je úplně bokem. Uhum. A on se na to podívá a říká, jak to může být bokem? Vždyť je to úplně vlastně kopie toho, co jsi měl předtím, jako co se týká osy. A říkám, no ale je to úplně bokem. Dobře, tak to spravíme. A vlastně lámal to na baskuli, co znamená, nevím jaký postup, ale lámal to na baskuli a nějak to vyhnul, tak jsem to pak zkusil, říkám, jo, to je ono. A od té doby s tím střílím. Paráda. A jak jsi s tomu vůbec dostal, že jako se někdo objevil u pána v maringotce, který ti udělal pažbu? No my jsme jeli tenkrát trénovat do Monte Catini, protože vlastně tam byl ten pan Rossetti, jeho vlastně syn je olympijský vítěz z Ria a já jsem měl trénovat v podstatě za ním. Jeli jsme na soustředění s tím, že jedu za ním trénovat, abych pochytil nějaké prostě rady. Jasně. A když jsme tam byli, tak on viděl tu moji pažbu a říkal, jo, to máš úplně špatně. A říkám, no, tak a jak to udělat líp? No, tak udělej si novou pažbu. Říkám, dobrý, a u koho, kde, kdy? No, tak já zavolám tady našemu pažbařovi, on ti ji udělá. No, tak nějak to vzniklo. Přijel nějaký, myslím, teď abych tam řekl špatně, Ancelli, tak nějak přijel a vystrouhal mě tohle. Takže on měl jako pojízdnou jako dílnu? Nebo? Ne, ta dílna tam stála, přijel jenom ten pán. Jo, takhle, a ty říkal vlastně no, maringotku? No, byla to taková nějaká, takový likusáček prostě na dvoře, na střelnici. To je taková romantika. Jo. A tam prostě ten mistr, jak říkáš, jako s tou cigaretkou v koutku přesně, prostě a přesně, valil. Měl tam prostě ten pong, do kterého si upnul ten kus dřeva a z toho udělal tohle. Mistr rukama, to jsou umělci, tohle, to jsou opravdu umělci. Tě, jo, a vypadá lidi, dobře. A ještě se zeptám, ty tím, že střílí za beretu, tak určitě si byl v beretě, jakoby ve fabrice se několikrát podívat. Já už jsem slyšel nějaké jako... rumors, jako o tom, že tam mají právě pro ty návštěvy, že je tam nějaká prosklená jako část, kde dělají takový ty svý limitky, mají tam ty puškaře, který to tam skládají, jo, a když seš na návštěvě, tak právě procházíš skrz to prosklený a vidíš jim jako pod ruky, jo, že to je ta výkladní skříň, ty berety. Je to tam tak? Tam jsou v podstatě tři věci. Bereta jedna, mm-hmm. Bereta dva a pak je ten zámeček bereta. Tam je vlastně to muzeum, kde mají ty zlaté zbraně, jo, a vlastně jo, ze 17. století věci a tady ty nádherný kusy. Tam se musím dostat. Je to tam pěkný. Ale nevím, jako, jak moc nechají lidi na to šahat. Ale je to fakt pěkný. A to je jedna věc. A potom je ta jednička a dvojka. A teďka bych to neprohodil, ale na jedné se dělají vlastně takové ty běžné věci a na druhé se dělají ty právě luxusní. Premiové, od DT 11 nahoru. Byl jsem tam. A to se bavíme obecně o produkci jako Berety jako takové, nebo pouze o brokařské divizi, řekněme? Myslím si, že jako takové. Jo, jakože jako celá fabrika, jak kdyby. Ano. Mhm. A jak je to velké zhruba? Takové půl vesnice. Mhm. Není to úplně malé, není to zase nic strašně obrovského, když bychom to srovnali, já nevím, u nás třeba LED, tak LED byl větší. Aha. Ale LED je hodně velký. Mhm. Ta fabrika... LED? LED. Já se nechytám. Kunovice. Jo, LED. Ne z D. Jako ta fabrika po celém světě má tisíce zaměstnanců, ale on vlastně dneska už je to jako holding nebo jako velká skupina.
ta samotná Beretta jako taková, tak je Gardone, vesnička, která byla strategicky vlastně umístěná mezi hory, aby se tam jako nedalo skoro dostat. A je to vlastně ve stejném místě, v jakém to vzniklo. Tam, kde to vzniklo, tak tam je to do dneška. A třeba co se týká té výroby, tak já jsem vlastně viděl i ty stroje, co dělají pistole a tak dál. A ta výroba je nádherná. Jako, když já jsem studoval v letu, proto jsem ho použil. A vím, jak to vypadá ve výrobách, v prvovýrobě a tak dál. A když vím, jak to vypadá v Berettě, tak Beretta svého času soutěžila s Ferrarim, kdo bude mít hezčí výrobu. Jo, až takhle, jo. Italové a prostě. Italové, přesně tak. Jako fakt jsou to čistý stroje, ty lidi chodí v riflích. Obleka. Nemají monterky, mají rifle, mají takové vestičky. A jo, chodí jako čistí, mají tam kytky za sklem. Jako fakt je to pěkná fabrika. Pěkně. Mazec. Žádné 4S prostě a tady tam povyšený smeták, u toho napis smeták. Jako smeták u toho tam nějaký možná mají, ale jako je to tam fakt čisté, pěkné, jako stojí to za podívání. Spíš bych to přirovnal k nějaké hodně moderní automobilce, než jako nějaké strojní výroby. Pěkně. To zní moc dobře. Tam jo? Bych se taky chtěl podívat. Jo? Takže Beretta, pokud to posloucháte, chtěli bychom se k vám podívat. Když jsme teda u těch brokovnic ještě a bavili jsme se i o těch luxusních, často si říkám, co je na těch brokovnicích tak strašně drahýho. Dokázal by, protože samozřejmě máme nějaký ultralevný. Chceš jednoduchou nebo složitou odpověď? Složitou, mám čas. A samozřejmě chápu, že tam jsou i nějaký materiály, jo, potom když se vysloveně bavíme o luxusu, ale některé brokovnice nevypadají luxusně a přitom jsou drahé. Když bych začal luxusem, tak tam je to čistě o tom, že když vezmeš zámkové desky, Holland, mm-hmm, nebo podobné zámky, tak to je strašně drahé, protože se to dělá skoro všechno rukama. Jede se to v malosériových produkcích. A druhá věc, rytina a dřevo. To dělá možná jednonásobek, dvounásobek toho, co stojí ta zbraň jako taková. To je úplně samostatná sorta. Pak, když vlastně bereme ty jako třeba DT11, která už je drahá, ale myslím si, že má i částečně opodstatněnou tu cenu a srovnáme to s něčím, co je úplně na druhém konci, něco, co je strašně levné. A teďka bych nechtěl nikoho urazit, ale třeba brokovky z Turecka. Tak ty zbraně mají, přesně jak říkáš, jiné materiály, jiné technologie výroby a jiný vývoj a jinou výbavu. Třeba Turek vezme vlastně to, co Beretta udělá, zkusí to skopírovat, kolikrát ty díry jsou dokonce zaměnitelné a funguje to. Ale mají jiný materiál. A když bych vzal tu levnou brokovku a chtěl s ní vystřídat to, co já vystřídím s tady tou DT11, tak by se rozsypala. Ale jako úplně rozsypala. Začalo by tím, že by třeba propadávaly náboje pod brýle, že by prostě čas od času musel vytahovat náboj, vytahovat vyhazovák a podobně. A úplně běžné věci, zlomené úderníky, zlomené VPR a pružiny, zlomené vyhazováky, spousta věcí vevnitř umí prasknout. Tady toto vydrží prostě 100 000 ran s drobnou údržbou. Ono v podstatě je to jak u závodního auta, každých 20 000 ran ta puška potřebuje servis. Jasně. Musí ideálně do Itálie, protože tam prostě mají všechny ty díly a když to vyndají, tak jsou schopni to tam dát zpátky všechno nové. Takže já, když přijedu někde na závody a mají tam Beretta svého servisáka, tak já mu tu pušku dám, on ji celou rozebere. Vlastně mě z ní zbyde, když se nebavím o hlavňovém svazku a vlastně té baskuli jako takové, tak na ní nezbyde nic. No, spoužď ještě mě zbyde vlastně. Ale všechny úderníky, všechny pružinky, všechny čepy, všechno se vymění. Takže ta zbraně furt jak nová a tím, že vlastně brokovka nemá vývrt, tak ji nikdy nevymeteš. To jsem se právě taky chtěl zeptat, jak dlouho vydrží ta hlaveň, protože já jako sběratel mám spoustu brokovnic, které jsou ve špatném stavu a fakt jako byl by vystřílený. Takže to spíš tím, že se o to někdo nestaral, přesně. Že to vyrazlo zevnitř. Není to tak, že by byly vypadaný prostě tím, jak tím stříleli neustále. No a tím, jak střílíš, tak ti to užírá potom čoky nebo? Neužírá to vůbec nic. Takže i čoky jsou nesmrtelné, stejně jako hlaveň. Když se o ně budeš hodně dobře starat, tak jo. Co to znamená hodně dobře starat? Hodně dobře čistit. Protože tam, vymontovat, namočit. Ono se tam se chytá vlastně na konci plast, v podstatě z košíčku, z těch splodin a tak. Jo. A pokud se tam nachytá, tak tam se mění velikost toho čoku. Začneš na skytovém a můžeš skončit na polovičním. Jo. A je tam i karbon třeba? No jo. Jo. Soření. Já nemám představu, totiž... Já jsem to nikdy chemicky neskoumal, ale prostě jsou tam ty spaliny, splodiny, prostě jo. Všechno tam je nachytané. Je to černé a je toho hodně. Jasně. No, jo.
Když jsi říkal skýtový čok, tak to je, protože my se neorientujeme úplně v té brkové střelbě a už skončíš na polovičním, takže skýtový je otevřený nebo uzavřený? Skýtový je úplně nejvíc otevřený. Vlastně. Nejvíc skýtový otevřený, abys prostě... Skýtový je jediný, který je přesně otevřený. Mm-hmm. Pak je cylindr, který je rovnej. Aha. A všechny ostatní jsou zavřený. Čtvrtka, jo. Půlka, tři čtvrtka a plnej. A vlastně na skýtu... Pod od toho je ta disciplína, tak jsou, se používá ten otevřený, protože některé ty terče jsou hodně blízko. Na blízko, jasně. A já se trošku šidím, já používám skytový čok, který vlastně není skytový čok, on je sice pomenovaný jako skyt, ale je lehce zavřený. Není rovnej, je malinko to zavřený. A druhý mám lehkou půlku. Mm-hmm. Dá se teda říct, že musí střílet přesně? Přesně. Ale já... zase si šáhneš dál. A hlavně mám rád, když ty terče jsou hodně dobře rozbitý. ono to tak jako potom pošimrá to ego a prostě cítíš se dobře, že to uští kousínek, ale že to kouří. No, jo, to kouří, že zapráší krásně. Přesně. Jak když stoupneš na prašivku. A vlastně i mě to nutí být přesnější, že to neodflákneš, ale fakt ten terč namíříš a výsledkem je pro tebe vlastně ten krásný pohled na to, jak to zakouří. A nemáš to teda, jak se vždycky říkalo o Zátopkovi, že běhal ve vojenských botách, aby potom, když si nazuje ty tretry, tak aby byl jako o to rychlejší, že by si střílel právě s tím polu jakoby částečně uzavřeným a na závody si tam dáš zkoušeli otevřený. Zkoušeli jsme to jít do úplně zavřených. A tam už se to potom nepotkává, tam paradoxně to spíš frustruje, s tím ne? úplně zavřeným máš víc těch sekirek a těch polovičních zásahů, než s tím otevřeným. Nevím, čím to je, jestli už to jsou nějaké okrajové broky, nebo už je to moc nahuštěné. Ale já, kdybych třeba z tohohle, co používám, šel do víc otevřeného, tak právě by mě to asi frustrovalo, no prostě přemýšlel bych nad tím. Mm-hmm. Takže já mám vlastně... Někteří střelci třeba i mění v průběhu položky velikost broku náboje. Vlastně, že využívají maximum je 2,5 mm brok velikost. Já střílím dvojky. Je jich tam hodně, je jich tam nejvíc a vlastně neměním. Ani na finále, ani na základ, prostě neměním. To samé čoky. Mám jedny a ty střílím jak na základ, tak na finále. Někdo je na finále mění. Mm-hmm. A proč pak? Ty terče, co se střílí ve finále, nejsou standardní. Nejsou stejné, jak jsou v základu. A oni právě si to přivřou, aby dosáhli dál. Kdežto v základu vlastně máme 8 stanovišť a jednička, dvojka, na druhé straně šestka, sedmička, potom osmička jsou hodně nablízko. Tak oni se snaží prostě využít toho, aby to bylo co nejvíc otevřené a měl co největší záběr vlastně tím čokem. Mm-hmm. A v tom finále potom střílíš zase dvojstřel obráceně než v tom základu a tím pádem ten terž už je třeba na 35 metrech. Takže zase na druhou stranu chceš dosáhnout dál. Proto oni to mění. Já mám Potřebuješ nahostit víc broků. Přesně, abys dosáhl dál. Jasně, jasně. Já mám tam ty čoky, které se vlastně používají na to finále v podstatě pořád. Co je takový jako nejhlavnější atribut té pušky jako takové? Jo, já to vidím hodně ze svého pohledu. A řekni, já ti řeknu, jestli se pleteš. Jo, a je to jako, že víš, jak to je... Hbitý luk, nebo jak to je, pevný luk a hbité šípy prostě. Je to, že samozřejmě, teďka budu přemýšlet na prosto polopati, jo? Tak samozřejmě, puška střílí, pažba trefuje. Jasně. Je to tak. Takže ty potřebuješ, že ti samozřejmě sedne, a vy tam teda i nahazujete, je to tak. Já jo, na skytu jo, na trapu ne. Tak. A takže ty musíš mít samozřejmě perfektní zalícení, pořád stejné, jo, konstantní a tak dále a tak dále. Jak moc, jak velký máš třeba odpor na spoušti? Nevím. Jo, protože ty evidentně to není důležité. Jasně, a někdo to řeší. A jaký je třeba zhruba časový úsek mezi výstřely? Je to pár sekund, je to tak? Mezi jako při dvojstřelu? Ano. 0,3 třeba. Tak čtvrt sekundy. Aha. To je jako bum bum. Jo. Ono třeba co se týká té váhy spouště, někdo to řeší. Já ne. Protože potom vlastně... Máš jednu prostě a s tou se naučíš makat a jedeš. Máš vyměnitelné ty spouště, protože to je vlastně výhoda taky těch dražších zbraní, že když by nastal nějaký problém, tak většinou nastane tam, že se ti zlomí právě a třeba ta pružina nebo VPRO, které vlastně popohání kladívko. To, když se zlomí, vyndáš, dáš nové, jedeš dál. Kdybys řešil nastavení spouště, tak bys musel prostě... Já ani nevím, jestli ty kluci by to dokázali naladit, aby to bylo úplně stejný.
A ty bys vlastně vzal a je jiný. Takže bys nikdy nedosáhl té konstance, té stejnosti. No, a já když vyměním spoušťák, tak poznám, že je třeba jiný, že to není ten můj. A nehledě na to, že vlastně tím, jak dáváš tisíce rán, 10 000 rán, tak uleští, se, prostě. A se to i vymačká, jo? No, že to je potom posunuté o 2 mm někde jinde třeba. Mm-hmm. Ale nikdy jsem to neřešil, nikdy mě to nevadilo a je to prostě, když to srovnáš s kulovnicí nebo s pistolí, tak mačkáš prostě, tam ohýbáš kus plechu, jo? Jako je to těžké, Rozumím. A mačkáš prostě křáp, jo? Není to jako plynulost nebo takhle. Tam neřešíš to, jestli o milimetr někam pohneš nebo nepohneš. Jo. Jestli se nepletu, když tak mě prosím tebe oprav, tak první ranou odchází spodní hlaveň, je to tak? Standardně jo, může se to vyměnit voličem, ale standardně jo a i v pravidlech je, že musí být první vlastně spodní. Můžeš to vyměnit, ale musíš to nahlásit dopředu. Podle pravidel. Aha, OK. Co jsem zaznamenal, tak u PCC, když ti kulometí zbraň, tak dostaneš DQ? Když jsi diskvalifikován? Nebo nějakou penalizaci, nebo něco takového? No, dostaneš, teďka se to nějak jako přeskoumávalo, pokud to neprokážeš, potom jakože na tréninkové stage, jo, a neprokáže ti, že máš jako vadný spouštěvý mechanismus, který není bezpečný a na jedno stisknutí ti prostě vyjde víc výstřelů, tam je to, v tom případě je to diskvalifikace, ne, jo, tam prostě je to nebezpečná zbraň, ale v případě, že to neprokážou, že to mohlo být jako... Selhání prostě. No, bumfire tu mohl být a mohl by to být taky jako skill nějaký. Jasně. Ale vyšli prostě tři, nebo víc. Předtím prostě střílel paintball. No, a jenom mě to napadá, jestli bys mohl být taky diskvalifikovaný, kdyby se ti odpálili obě dvě naraz. Spoustě věcí. To se občas stává. Stává se, že tam je nějaká závada, která odpálí třeba obě dvě rány naraz, nebo se stává to, že někdo... jakoby vystřelí dvakrát v podstatě, ale za sebou. To možná bude ten bumfire, nebude? No, asi jo. Že si vlastně naběhneš tou spouští zpátky na ten prsta. Spíš mladším se to stává, nebo z té strany začátku. Může to být slabší přilícení, no, že tam zapracuje nebo vlastně holkám, kapuška. Přesně, ale pokud se stane nějaká závada, která je jako závada, tak dostaneš novej terč. Pokud je to závada, která se opakuje, tak dostaneš čas na opravu. Pokud to nezvládneš opravit, tak prostě musíš buď odstoupit, nebo prostě tě dají tě bokem a pak třeba se souhlasem ostatních nějak možná jako tě nechají dostřílet. Ale pokud už to neopravíš, tak už to neopravíš. A nemůžeš si vyměnit zbraň? Můžeš. Můžeš? Můžeš, ale to nechceš. Nechceš, jasně. Takže to není tak, že bys měl tréninkovou a závodní pušku. Ne, máš ne, prostě ne, jednu pušku. Mám jednu náhradní taky, ale tu náhradní máš spíš doma. Že řekneš, dobrý, pojedu na závody, něco se pokazilo moc, nejsou schopni to dát dohromady na další závody, mám jinou. Mm-hmm. Není to tak, že bys jí nevěřil, prostě to zase bys přemýšlel nad něčím navíc. A ono s převážením té zbraně spojených strašně moc prostě peripetí. Jasně. Většinou letíme, takže prostě máš papíry, že jo, vezeš jednu pušku na letiště, dvě pušky, kdybys měl. Jako převážet zbraň, předpokládám, že evropský zbrojní průkaz, to není asi až takový problém, ale náboje, ne, jsou problém. Je i není, záleží, kam letíš. Jo. Jo, jsou země, které to mají úplně na salámu, třeba Kypr, tam to je vlastně země střelců, tam se lítá trénovat, úplně to berou jak golfový hole, akorát ti zkontrolují papíry a jdeš. A pak jsou třeba země Jižní Ameriky, kde vlastně ty seš jedinej, který tu zbraň má legálně, ale strávíš tam dva dny. Jasně. Nevím, jestli čekají... Až tomu cizinec. No, nevím, jestli čekají na... úplatek nebo na co, ale zažili jsme, že jsme tam čekali, ty papíry prostě nevyřizovali. Mezitím přišel týpek, měl tam devítku numer v ledvince, tak jí to ukázal, běž, dobrý. A my jsme tam strávili dva dny. Takže ono... Přitom ještě sportáci, že ty. I s těma jako zbraněma, co se týká jako těch komplikací, tak můžou nastat. Záleží to strašně na lidech. A co se týká nábojů, tak tam vlastně mezinárodníma leteckýma společnostma je odsouhlaseno, že můžeš vést maximálně 5 kilo. No. Což je u nás 5 krabiček. Což je u nás vlastně 125 nábojů a 125 nábojů je 125 terčů závod. Nesmí se ti ani jeden prostě být selháč, ani se ti jeden terč nesmí rozbít a nenatrénuješ si s tím. A kde je nějaký trénink, přesně tak? Takže reálně to funguje tak, že pokud já třeba střílím Selly Arbelot, takže Selly Arbelot, pokud tam mají dealera a víme dostatečně dlouho dopředu, že tam pojedem, víme dostatečně dlouho dopředu, že OK, teďka tam povedeme zásilku, jsme to schopni přihodit, tak oni to zařídí. Ale no, není to úplně pravidlo. Nebo se může stát to, že trenér vozí taky 125, taky má zbroják,
a domlouvá se podle toho prostě, komu vezme třeba dvě krabičky, jo. Komu vezme tři, komu vezme celých pět. A nebo já nejčastější vlastně praxe je taková, že přiletíš, koupíš si nějaký náboj, které jsou vlastně trochu podobné těm tvým, pokud je tam teda mají, protože v Mexiku mají jenom mexické. A s těma odstřílíš třeba celý závod a necháš si ty svý na finále. Nebo si je necháš třeba na mix, protože mix jsou jenom tři položky. Takže vlastně já se snažím vždycky, aby to bylo zase konstantní, abych střílel celý závod s jedním, nerad měním. A... Takže ty uděláš tu změnu s tím jako příletem, pak si koupíš ten lokální, už se teda rozhodneš, že s ním i budeš závodit a ty svoje si necháš jenom na to finál, jo, že se jako přesně, vrátíš k tomu, přesně. Co máš zakořeněno. Vrátím jako... se k tomu lepšímu. Jo. A nebo si to nechám na ten jakoby druhý závod. Ono to vlastně druhá disciplína, ať už je to tým, nebo je to mix, je to nový závod a tam už to vychází, protože pět krabiček na tři položky nebo pět krabiček na dvě položky, už je to v jasně. Pohodě. Teď mi prosím tebe ještě řekni, co ty vlastně potřebuješ po tom náboji. Protože jasně, musí odejít. Jo? My u samonabíjecích zbraní řešíme funkci. Jo, samozřejmě. A potom to je zase jako přesnost a tak dále. Ale co ty vlastně potřebuješ po tom náboji? Několik věcí zase, tak jak vy, akorát trošku jinak. V podstatě taky musí odejít. Samozřejmě. Musí fungovat v tom smyslu, že když by byl moc měkký, tak by nerozbil ten asfalťák. Dostal by jeden, dva, tři broky a nic. Byly by tam maximální dírky. A druhá věc, tak ta brokovka přebíjí, nemá nezávislé odpalování, přebíjí zpětným rázem, takže kdyby byl moc měkký, tak by to taky nepřebilo. Jasně. Ale co hlavně potřebuješ, tak aby vystřelil a ta hlaveň zůstala co nejvíc vlastně tam v tom místě, kde jsi vystřelil, stejně jak u vás, aby prostě se nehýbala. A proto se ty náboje ladí na standardně nějakých 400 metrů za vteřinu. A oni třeba při testování v Selieru mě vyrobí náboje 400 metrů za vteřinu plus minus dvě setiny na vážky straného prachu, které dělají třeba 5 metrů za vteřinu plus minus. A já si to vyzkouším a řeknu, dobrý, no, letos ten straný prach je nějaký jako kopavý, hoří jinak, musíme jít na 395, protože na těch 400 už to hodně kope. Nebo řeknu, na těch 400 je tam hodně prachu a hodně kouří. Jo, že jsou to niance, jsou to detaily. Není pořád to se bavíme o tom stejném prachu. Pořád se bavíme o stejném prachu a bavíme se o v podstatě stejném náboji, jenom o drobných detailech, které se potom na něm ladí. Jo. A ty si pak teda vybereš a oni ti udělají jak kdyby na míru tu tvoji sérii. Je to hodně o tom, aby to sedělo tomu střelci. Takže dá se říct, že Kuma Tomeček má svoji vlastní jako sérii nábojů celý rok. Ne, že se dá říct, no tak je. To je jenom šlechta střílí z továrnova. Zdravíme. Jo. Už je to vlastně od Londýna mám svoje náboje každý rok. A s tím, že si dávám požadavky, jak ten náboj má vypadat, co má splňovat, potom jdu, vytestuju si ho a řeknu, jo, dobrý, tenhle mě vyrobte. Letos třeba jsem změnil konstrukci toho náboje, že dno nábojnice má nějaký tvar. Selier mýval vždycky, oni tomu říkají subsonické, takový jako účko z logiky a z fyziky. Když dojde k iniciaci a je to účko, tak to musí líp hořet. A taky to tak vychází, že tam potřeba méně prachu na to, aby ten náboj dosáhl stejných parametrů. Je to vlastně lepší efektivita hoření. To jak když je rovné to dno. Nicméně já jsem si teďka pro letošek nechal udělat rovné dno, protože se mi zdálo pocitově, že ten náboj prostě méně kope. Že ten průběh toho hoření a ta rána jako taková takže byla prostě dal, jiná. Takže v tomhle si dala přednost pocitům před... Je to čistě o pocitu. Jo. Jo, jako jasně, když by měl někdo exaktní věci, které dokáže změřit, tak asi by se k tomu přihlíželo. Ale je to vyložené, že je to náboj pro tebe, který ty budeš používat. Takže ty musíš se s ním cítit dobře. A když se s ním cítíš dobře, tak mu věříš. Jasně. Mně to přijde strašně neuvěřitelný, že ladíš si spoušť, naopak, ladíš si tu pažbu, prostě musíš umít perfektně, jo, aby ti seděla, ladíš si náboje, všecko, ale neladíš spoušť. Já jsem z toho úplně hotový. Já vlastně jak střílím, tak tam ten kopanec je takový, že stejně musíš třeba těle mít proti. Neodejde ti výstřel, neodejde ti náboj a jdeš vlastně, uděláš pohyb tělem dopředu. S tím je spojený i ten výstřel, že vlastně to tělo má nějakou svalovou paměť a ty jak mačkáš, tak se zároveň jakoby zatínáš v podstatě. Jo. A já třeba jak mačkám, absolutně nevím.
prostě nevím, mačkám, smačkl jsem. Jo, nevím, jestli moc, málo, nevím. Jasně. Nevím, že si trhneš, nebo si jako namáčkneš pomalu. A... Ono to není, že bys trhl, ale prostě zmačkneš spolu, prostě jí zmačkl. Jo, není to o tom, že bys ji pomalu namačkával, ne, prostě jí zmačkl. Jasně. A v rámci toho, že děláš ten pohyb, tak vlastně ty tu brokovku nahazuješ, dáváš do ramena, držíš ty 4 kila, děláš s nima rychlej pohyb a ten pohyb je fakt rychlej teda. A protože máš vlastně na ten výstřel asi 3/4 vteřiny, na oba dva možná to vychází. Takže tam ani nestíháš přemýšlet nad tím, jestli je to těžké nebo není ta spoušť. Mhm. Jasně. A ani ti to teda nepřijde, fakt si to neuvědomíš. Fakt ne. 3/4 vteřiny na 2 výstřely. Hmm. I s tím nahozením, zamířením, jasně, no. Tak ono skid... To je vlastně, hodně práce, tyjo. ono skid je 40 metrů, rozdělený na půl. No, 19 za půl v podstatě. Mm-hmm. A 95% terčů střílíš vlastně do té půlky. Takže ty střílíš někde třeba 2 metry před půlkou na ten terč. Mm-hmm. Takže na něj střílíš na nějakých 17 metrech třeba s tím, že vlastně máš pušku dole. Takže musí, on vyletí, uletí nevím kolik, 3, 4, 5 metrů, než ho uvidíš. Jaká je přesná ta startovní pozice teda? Musíš mít pažbu někde založenou nebo... Jo, podle pravidel máš danou vlastně výšku, kde musíš mít takovou lineu. V podpaždí nebo na žebrech někde? Kde to je? Na pupku. Je to vlastně, když dáš ruku do pravého úhlu, tak tě postaví ke zdi, dají ti takový úhloměr do ruky a vlastně ta páska nesmí být výš, než je vlastně ten úhloměr. Takže jako níž být může, víš, nesmí být. Mm-hmm. A tam máš danou lineu a ty se vlastně musíš dotýkat, minimálně dotýkat té liney. Mm-hmm. A pokud se nedotýkáš, tak prostě dostaneš žlutou kartu, dostaneš 2, dostaneš 3, dostaneš... Tam je rozhodčí, který sleduje, jakou máš startovní pozici. Ano. Tak... Rozhodčí vlastně tě kontroluje, jestli nepodvádíš. No. V podstatě jako, tak, jestli nejdeš každého, výš nebo něco. Tak jak u každého jiného sportu. Není to jenom o tom, aby kontroloval ty zásahy, ale kontroluje i to, jestli právě nemáš přešlap na stanovišti. Jestli máš pušku dobře založenou, jo, nevím co všechno. Jo. Třeba i to, jestli nemáš náhodou přehozené ty hlavně. Jestli ti neodešla první horní. Přesně, třeba. Přesně, jestli tak... nabíš horní, no. Jasně. Nebo jestli jsi nedal 2. Jo. Nesmí si dát, vystříž na každý terč jednu. A když trénuješ, kolik vystřílíš za jeden trénink? To se mění podle sezóny. Na začátku sezóny se střílí víc, potom v průběhu sezóny už se to hodně ladí podle toho, vlastně, jak se cítíš. Když to padá, když to praská, tak nepotřebuješ trénovat tolik. A spíš jenom udržuješ, protože staré pravidlo říká, že se prostřílíš do chyb. Když ti to jde a boucháš do toho prostě zbytečně hlava nehlava, tak přijdou jenom chyby. Protože když, logicky, půjdeš na trénink, ze 100 střelíš 100, tak co může přijít, jo? Ale když se jedou objemy, tak se jede třeba na týden na 14 dní soustředění a tam se střílí klidně 2 bedny, 500, 400 za den. Tyjo, to je hodně. Na brokovnici jo, i ne, hodně. Jo, i ne. Pro Čecha je to hodně. Ve světě to berou jako normál. Jo. To pak musí být dobře domlácený. No, potom, přesně. Ze startu té sezony, jo, to býváš. No, mýváš takovou jako trošku bolavou pusu, mýváš trošku bolavý rameno, nějakou modřinu, ale ono už to tělo je hodně zvyklé za ty roky, takže to rychle mizí. Ale nejhorší, co může být, je prostě, když máš pažbu, která ti ne až tak dobře sedí, nebo sedí něco změní na těle, nebo změníš něco na technice a začne tě mlátit. To je spousta potom skýtařů, kteří mají rozbitou držku, prostě to nejříc nějakého fakt. Jako, někde jeden to má na líčku, druhý to má někde u čelisti, prostě, ale mají tam jako krvavé prostě rány, které potom mažou různýma indulónama, mažou to nějakýma vazelínama, zalepujou to a strašně špatně se s tím bojuje, protože jako, co chci změnit, když nevíš co. To právě bych chtěl zase zeptat, jestli je to většinou teda pažbou s tím, že se musí změnit pažba, nebo... Mlátí tě pažba, ale ty nevíš, jestli je to tak, že ta pažba už ti přestala sedět. Mm-hmm. Tím, že třeba přibral nebo zhubnul. Jasně. A nebo je to tím, že jsi třeba o 3 cm změnil vlastně pohyb té pažby při tom nahození, protože tebe mlátí to, jak si ji zakládáš, jak rychle nahazuješ vlastně, tebe nemlátí víceméně ten výstřel. Mm-hmm. I když může i ten výstřel. Jo, takhle. Jo, třeba to máš lehce založený a kopne ti při tom výstřelu. Může. Že si nakopneš hubu jako sám tou pažbou. No, můžeš, no. Jo, no, protože potřebuješ nehodit brutálně rychle. Takže si prostě vylískáš tou pažbou. Může být, já celou dobu jsem přemýšlel právě o tom výstřelu, říkám, jasně, tak třeba to hodně zaboříš třeba do podlicní kost třeba, jo, a pak tě to nakopne, dostaneš trošku do čelisti. A ono potom dostaneš 1 000, 2 000 a máš to rozbitý, že? Jasně. No,
Hele, to jsou, a přitom jako brokovnice jsou známé tím, že jsou ukopané, a teď si vím, že to jsou jako jednoduché počty celkem, jo? Když si to spočítáš, kolik těch výstřelů je, to jsou, to bych ani nenazval mikrootřesama, jo? Že... No a to jak bys dostával přes držku, že jo? No, někdo prostě konstantně liská, jako... Ale to je jako v pracovní prostředí, že? Když máš jako bezpečnost práce, teďka to nebudu jako dlouho natahovat tady s tímto, ale víš, jako, že to je hodně ran a prostě to pak jde cítit. To ti může jako rozhodit třeba i záda a podobně. Jako, no. Jo, tak jako co se týká disbalancí, tak to bychom tady mohli mít samostatný podcast. Já jsem se chtěl zeptat, jestli existuje nějaký, jak máme tenisový loket, že jo, tak jestli je brokařovo rameno nebo něco podobného. Možná by se našla nějaká část těla, jako která do toho nepatří. My jsme takový celý křivý. Třeba trenér bývalej, tak měl takovou příhodu, že mu měřili oblek a naměřili mu oblek, on pak přišel, dívá se na něj, říká, jestli jste neušili jeden rukáv delší. Nevím, prostě jsme to tak změřili. Tak si to obleklo a sedělo to. Jo, prostě jako fakt jsi úplně posunutej. Pak by se losako prostě na skříni a tam jako jeden. Já třeba mám mezi rukama vlastně 300 gramů rozdíl. Jo, a to si myslím, že hodně cvičím, snažím se kompenzovat, mám mezi rukama 300 gramů rozdíl, pravá má o 300 gramů víc než levá. Si vážíte ruce, jo? Tak ono ti to změří takový přístroj, to není jako, že bychom si to vlastně vážili. Jo. Ale rozdíl mezi rukama, rozdíl vlastně mezi kozama, de facto tím, že máš ty jiné pozice, tak jinak ti vylízá lopatka, tak tím pádem seš tak jako různě pronat ty trakce a tady to prostě je to, celý jsme zkroucení. A všichni se zaměřují na ty dětský čínský gymnasty, jak je trápí při těch tréninkách a přitom brokaři takhle trpí. Naštěstí začínáme až ve 13, ne v 6. To je pravda. Ale je to poměrně jako... Troufl bych si u nás říct, že je to dost zanedbané, ale moc důležité, aby se na to dbalo, protože potom jako byla už spousta střelců, kteří skončili někdy třeba v 18 letech, že prostě jim odešli záda. Jo, máš potom vyřezlou plotínku a co s tím chceš dělat, jo? Jsi rád, že potom chodíš a ne tak ještě střílet. Jasně, vrcholový sport, no. Všechno má svoje, no. Není to tak, že by jako si řekne každý, že střílet můžeš do 60, na to nic nepotřebuješ, vezmeš pušku a děláš bác. A oni ty pohyby jsou relativně rychlí, když zvedáš 4-kilovou pušku, nazvedáš za závod 3,5 tuny, ono se to potom někde projeví. No, zejména teda u těch děcek, které třeba dneska u těch sedavých sportů, e-sportů, že? A taky střílejí. Vystřílí za trénink. No jasně, že? Ale pak se můžeme bavit o tom, že nejsou třeba zpevnění a pak, jo, pak třeba se poštěstí. Ono, že... ono je nejhorší to, že můžeš být i zpevněný. Budeš chodit cvičit, cvičit tak nějak jako dobře, ale do toho budeš střílet profesionálně a ono tě to stejně zkroutí. Protože prostě budeš tomu dávat extra série, extra zátěže na tu jednu stranu. Ty vlastně musíš jet potom ještě kompenzace, vloženě prostě, abys to vrátil zpátky. A není to úplně tak, že bys řekl, že v posilce si vezmeš do jedné ruky činku a dáš si o dvě série víc, tak to bohužel nefunguje. Bylo by to jednoduché. Mozec. Jo, a tak tam se dá o těch rukách teda si říct, že jedna je vždycky dominantní, nebo ta, jako ta silná, kterou používáš obecně víc. Je to do kříže. Jo. Je to do kříže. Ruce, prsa, záda, je to do kříže. Mhm. Jo, to je věda. Máte jako terapeuta, co se o vás teda stará? A... Kéž bychom měli. Každý, jsme individuální sport, takže si to částečně řešíme po svém, i když vlastně v rámci zaměstnání, tak jsou pracoviště, na které můžeš přijet a tam ti poradí. Jo, jenomže já mám pracoviště v Brně a fyzioterapeuty v Praze. Takže jako jo, můžu tam na týden zajet, oni mě dají dohromady, ale já potřebuju každý týden i za nějakým fyzioterapeutem, aby prostě na mě kouknul, řeknul, co je špatně, ideálně prostě mě nějak jako spravil. Mm-hmm. Jo. Že ti dá koleno dozad, schytne tě za ramena. V podstatě jo. To, jako to se omlouvám, ale... Ponatahuje mě do všech směrů, já se funguju. Spravte ho. To jsou ty videa, jak tam křupojí různě těm lidem. To je taky hodně velký biznis na YouTube, tady ty videa. Chtěl jsem se zeptat, protože popravdě, že já se nezajímám nějak extra o tu brokovou střelbu, Lukáš taky ne. A na mě
poprvé, když jsem si všiml, že někdo jako ty existuje, tak to bylo skrz Instagram. Já jsem hodně Instagramový člověk, jo, já se tam pohybuju. A ty tam máš i myslím, že to bylo sponzorované, že to bylo jako placená reklama. Jo, to si dávám sám. Že jo, dáváš? Já jsem si myslel, jak tam, že jo, je tam ten pěkný střih, jak se tam rozprskne ten holub, ten asfaltový terč. A dáváš tam třeba nějaké rady ohledně brokovnic a tak dál. Ten Instagram, snažíš se ho rozvíjet? Má to nějaký hlubší smysl pro tebe, nebo je to nástroj k tomu sportu? Ještě, že řekl na konci to, že je to nástroj. A v podstatě je to ten nástroj. Není to tak, že bych jako řekl, že jsem strašný fanda Instagramu a miluju jako Instagram a sociální sítě. Chtěl bych být bloger a já nevím, co všechno. A na druhou stranu se snažím, když už teda ten Instagram mám a chci ty lidi tam nějakým způsobem přilákat, tak tam dává aspoň trochu kvalitní obsah. Ale aspoň trochu, jo. Není to tak, že bych měl prostředky, čas a nápady na to vymýšlet prostě věci na YouTube, půlhodinový nějaký pořad, kde budu povídat o něčem. Myslím si, že v rámci té brokové střelby bych natočil 10 dílů a už bych neměl o čem točit. Mm-hmm. Ale teďka třeba právě, jak říkáš, jsme natočili s kamarádem takový seriál jako rady, tipy, fakt jednoduché věci, ale aby to nebylo čistě to, že jsem rozbil asfalt, ale abych jim třeba k tomu něco řekl. A vlastně vzniklo to ve spolupráci se Sellier Blood. Mm-hmm. Protože přece jenom, že bych si ukrojil z rodinného rozpočtu prostě na vytvoření videí, tak to prostě, to tě dožene. Takže to znáte. Známe. Je to forma teda nějaký jako prezentace a i nejenom tebe, ale i třeba tvých sponzorů, že? A nejenom mě, nejenom sponzorů, ale taky toho sportu, protože jasně. Myslím si, že ta broková střelba je neuvěřitelným způsobem zanedbaná u nás, mm-hmm. A co se týká propagace. A samozřejmě ryba smrdí vždycky od hlavy, takže máme nějaký svaz, který tady tomuto nevěnuje až takovou pozornost. A co vlastně my střelci si neuděláme, tak to nemáme. A bohužel prostě u nás ti sportovci nějak jako na to nehledí, nedělají to. Ve světě jsou sportovci, kteří mají desítky, stovky, tisíc. Ale u nás prostě jsem asi já jedinej, kdo nějakým způsobem ten Instagram dělá. Ačkoliv se občas setkám s trochu s posměchem, že prostě zase to máš na Instagramu, tak to dělám, je to moje práce. Jsem sportovec a beru to tak, že správný sportovec by ten Instagram měl mít a aspoň trochu se o něho starat. Mm-hmm. Mimochodem odkaz na Instagram je pod videem. Děkuju. Za to ti patří teda velká čest. Určitě. Protože je to racionální rozhodnutí. Ale a... nezjištné. Jo. To taky ne. A mně přijde, že Češi celkově ohledně toho sportu, že se tady vždycky objeví nějaký jako v úzovkách téměř samouk, jo, který vystoupáš na tu nejvyšší příčku a jakmile doveze to zlato nebo nějak se umístí na nějaké olympiádě, tak najednou všichni je tam boom. Tyjo, teďka tohle je ten jako super sport, v tom jsme dobří, všichni to pojďme dělat. Rychlo bruslení například. Tak trošku mně přijde, že by tohle mohlo být něco podobné, že jo? Kostelecký, Lipták, taky máme, to vrhlo máme, do máme Davida, máme Jirku, kteří vlastně, David má dvě olympijské medaile, zlato, stříbro. Mm-hmm. Jirka má zlato. A máme Peťu Hrličku, který byl olympijský vítěz, dělá jim trenéra, ale ne, že by ty kluci nebyli vidět. To samozřejmě vůbec ne. To je jako vidět jsou, jo, různý pořady v televizi a tak dál. Ale bohužel ta doba dnešní je taková, že na tom Instagramu mám pocit, že to tak nějak roste rychlejc. Že potřeba neustále se připomínat, nejenom, že jsi v nějaké reportáži, ale že když se zeptáte každého taxikáře, tak prostě Kosteleckého Ryptáka zná. Když řeknu já, že dělám střelbu brokovou, jo, ten Lipták, ten Kostelecký. Jo. Jsem tam někdo zná Tomečka, ale jako ty dva zná každý. Ale není to tak úplně, že třeba kdyby ho viděli, tak by ho poznali. Mm-hmm. Ale to jméno znají. Mm-hmm. Mm-hmm. Víš co, ale to je do jisté míry taky, pro mě by to bylo osvobozující, že jako to jsou jako špičkoví vrcholoví sportovci a skvělí lidé, aspoň teda z mého pohledu, a jako to pak může být jako rušivé, že tě poznávají lidi na ulici a že... To určitě. Zrovna co se těchto kluků týká, tak oni chtějí být v částečné anonymitě. Oni si chtějí odzávodit a být prostě v pohodě. Jo. Normálně si žít svůj život. Já, přirozenou skromnost. Prostě. Já za sebe taky někdy bych strašně chtěl, aby ten Instagram jako vylezl a na druhou stranu bych chtěl být úplný duch. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo. S tím taky trošku zápasíme. Mm. A taky se s tím prokousáváme postupně, jak jdem s tím podcastem. No. Trocha ezoteriky. Evidentně seš blíženec.
Třikrát za den se to změní. Když odhlídneme od toho sportu, tak řekli jsme, že jsi i lovec. Pomáhá ti to nějak zkušenosti ze sportu v tom lovení? Nebo ve výkonu myslivosti, aby jsme to řekli správně? To by bylo asi blbost, bych řekl, že ne. Jako, 3 let asi můžu říct, že umím. Jenom si předtím potřebuješ nahodit. A... No, no. Tím pádem prostě, jakmile to umíš na ten asfalt, tak to dost pravděpodobně umíš i na to zvíře. Takže předpokládám, že jako kachny nebo bažanti na drobnou. Celkově lov s brokovkou, tak docela mi to jde. No. A pokud se bavíme o kulovnici, tak je ti komfortnější střílet na pohyblivý terč? Ne, to ne. To mě právě zajímalo. Ani popravdě jsem se až tak často jako nedostal k tomu, že bych byl na nějaké dobré nahaňce a zastřílel jsem si vyloženě jako na pohyblivý terč. To mě snad ještě čeká. Ale já mám rád svůj klid. Jsem spíš jako váhavý střelec, že si to 3x rozmyslím, než to někam pošlu. Mm-hmm. Někdy i 4x. A většinou to uteče. No, může se stát, jo, ale myslím si, že to je ta správná cesta, protože radši ať to jako uteče, než potom řešit nějaké následky toho, že člověk byl jako unáhlený. Jo. Ale tu kouli už zpátky nevezmeš. Přesně, potom, no. Přesně. Ať už postřelíš nějakého psa, že jo, který se žene za tou zvěří. Může se odrazit a někam spadnout, to prostě může být problém. Jo, víme. A proto myslivost je slova myslet. Moudro dne. Dneska si nějaký moc filozofický a ezoterický. Jsem, že? Jsem. Jo, a já jsem to v něm probudil. O co méně se chytám u brokovní, co to víc filozofuji. Já bych to ještě se vrátil k tomu Instagramu. Hele, za to ti patří velký dík, že reprezentuješ i střeleckou komunitu a my to děláme taky, protože bychom chtěli ukazovat a právě nahlodávat různě ty témata, protože to střelství je velmi, velmi široká disciplína obecně a pro mě je to dneska strašně nové. Jo, a jsem upřímně strašně překvapený, kolik detailů a jak řešíte balans a nastavení prostě těla a podobně. A za to ti patří velký dík, že reprezentuješ tu střeleckou komunitu dobře. Bohužel dneska jsou spíš věci proti nám obecně ve společnosti a ten trend světový se ubírá teďka malinko proti nám. A je dobře, že jsou prostě špičkoví sportovci jako ty, kteří říkají světu prostě, že jsme normální lidi a že máme jako chceme dělat ten svůj sport jenom. Jo, a že to není... Potom, co si někdo poslechne ten podcast, tak nemůže říct, že jsme normální. Hlavně potom, co na začátku řekne, že je to pro naše lidi. Je to prostě neuchylák, jak jsme my. Jako. Jo. A ono, když mluvil vlastně o tom, že máme spoustu věcí, co se brokovnice týká, ono je to spíš o tom, že vy, asi můžu říct, že vy, jako co se týká pistole, puška, tak tam je strašně moc jako těch věcí, drobností. A úplně stejně těch věcí máme, jenom jsou trochu jinak. Mm-hmm. Jo. Já jsem se ještě chtěl vrátit k té pušce. Takže jsme probrali pažbu, probrali jsme hlavňovinu, ta je teda nesmrtelná, řešíme nějaké čoky. Spoušty teda neřešíš. Před pažbí má danou délku? Měníš třeba délku úchopu slabou rukou? Ne. Popravdě bych ti ani neřekl, jestli to chytnu pokaždé stejně, doufám, že jo. Ale můžeš mít trochu delší, můžeš mít trochu kratší. Jako kdybys měl nějaké strašně dlouhé, tak si ničím nepomůžeš. Vlastně ten úchop, co se používá u pušek, tak tady by byl nepraktikovatelný, protože bys nenahodil. Jo, řešíš třeba nějaké mágo, aby ti třeba neklouzalo před pažbí v ruce? Před tokiem mě to bylo doporučeno jednou lezeckou trenérkou, že to mám zkusit, ale nemám problém s tím, že by mě to tak klouzalo. Já třeba jsem byl, myslím si, že můžu říct, průkopník v dřevěné bodce na pažbě. Když jsem vlastně přijel s první pažbou na míru z Itálie a měl jsem na dřevěnou bodku, kterou mě tam jako doporučili, že zbytek světa to normálně používal. Ale u nás byly pořád jako gumové, anebo takový jako molitán olepený koženkou v podstatě. Jako aby to tlumilo ještě zpětný ráz. Trošku, no. Okay. A mně bylo řečeno vlastně, že mě to bude vyskakovat z ramena a podobně. Nikdy se mě nepohnula puška v rameni, co se týká jako toho, že bych měl dřevěnou bodku. Mm-hmm. A to samé vlastně v tom úchopu, když máš dobře udělaný ten úchop, tak nemáš úplně potřebu ještě dávat mágo nebo tak, jako že by ti to někam klouzalo. Jo, jasně, můžeš se hodně potit, třeba v Tokiu tam byla velká vlhkost, tak si do kraťa zutřeš ruku a jedeš dál. Není to tak, že by se ti spotila prostě za ten 1-2 výstřely. Nedržíš to, že by smažil zásobník, že jo? Držíš to fakt jedna rána, můžeš si utřít na ten 1-2 výstřel, to je vteřina jasně. Dvě. Jo. Tam jde ještě vidět, že často míváte ručníky na karabince nebo něco, že si jako... Já mám špinavou kapsu.
Jo. Ale řešíš třeba, kolik nábojů si vezmeš do kapsy, aby tě to třeba nepřevažuje na jednu stranu? Částečně jo. Já třeba na trénink si nasypu prostě dvě krabičky, jednu do jedné, druhou do druhé kapsy. Na závodě si beru 10 nábojů navíc, protože se ti může stát, že přijdou, vezmou ti 4 jako testovací, že vlastně ti kontrolují tu navážku toho olova. Plus se ti může stát, že se třeba srazí terče, rozbije se něco, že budeš potřebovat náboj navíc, tak si beru 10 pro jistotu. Soustředci, co si beru celou krabičku. Mm-hmm. A pak vlastně tu krabičku, co mám, tak dávám 13 do levé a 12 do pravé kapsy. Pro štěstí. A je to tak, že vlastně jak je 8 stanovišť, tak mě to vychází tak, že přijdu na osmičku a v každé mám vlastně jeden náboj. Mm-hmm. Takže já vlastně začnu na jedničce, takže vlastně beru ten první terč jednotlivý z levé kapsy. A pak už to vychází, že do půlky beru z levé, od půlky z pravé a nakonec to vyjde tak, že mám prostě pořád vyrovnanou tu váhu. Masakr. Ale je to podvědomé. Hej, takovou odpověď jsem teda nečekal. Ale je to podvědomé, není to vůbec důležité. Někdo si třeba bere všechny náboje do levé kapsy, protože v pravé máš pušku a z levé nabíjíš. Jasně. A teď ještě třeba o míření. Všichni asi dobře víme tady v komunitě, že ta brokovnice má pouze mušku. Mm-hmm. Jak vlastně, já vždycky potřebuji, jako když mám mušku, tak potřebuji hledí ještě. Jo? Někdy se stane, prostě. Že si tu mušku urazíš a zjistíš se třeba za 2 dny. Jo, takhle, takže to je jako orientační bod jenom. Jako, v podstatě jo. My míříme oběma očima, ne jedním. Protože kdybys měl zavřené jedno oko, tak ty terče nestihneš. No jasně. A když už jeden, tak ten druhý určitě ne. Mm-hmm. A ta muška je vlastně ukazatel na konci hlavní. Abys viděl, kde máš hlaveň vlastně. Tím, že střílíš metr před terč, plus minus 20 cm třeba, tak kdybys měl ještě srovnávat hledí mušku, tak to nedáš. To jsem se vždycky snažil, a proto jsem netrefoval. tam vlastně ty na začátku přijdeš na to, nebo mozek přijde na to, co je to předsazení, vlastně kdy to trefí, a pak to začne praktikovat. A jenom ho vlastně tréninkem tam utvrzuješ. Jo. Jako, jasně. Takže to je pudová střelba se vším. No, úplně ne. Jako, když přijdeš na parkour a máš každý terč jiný, tak musíš na něj namířit. Jo, to samé musíš na skytu. Se přizpůsobovat. Musíš na něj namířit, protože ono sice lítají ze stejných hraček, stejné terče, pořád stejné. No a jenom ti foukne jinak, že? Přesně. Foukne ti do toho vítr, letí úplně jinam. Stane se to, že ty terče jsou, že přece jenom lisuje to nějaká forma a je tam nějaká váhová nevyrovnanost, letí jinam. Jo, může být vrháčka už nějaká vychozená, letí jinam, v rozdílu třeba metru. A ono, třeba když míříš z té brokovky, tak jasně, vystřelíš a tam, kde ho trefuješ, tak máš rozptyl broku třeba metr. Metr kruh a metr natažený do délky, možná víc. Mm-hmm. Ale na druhou stranu, pohyb té pušky, když vezmeš, jako že bys namířil na bod a posuneš v ten bod třeba o 2 cm, tak na tu vzdálenost jsou třeba 3 metry. Takže bys zase netrefil. Zbavíme MOA už pomalu, že? No. V tém našem světě zase. takže ono jako přesné to relativně je. Ale ty tomu mozku musíš vysvětlit vlastně, že nahodíme, teďka se 2 metry svezeme s tím terčem, tím vlastně načteme tu rychlost toho terče a můžeme ho předsadit podle toho, jak je rychlý. Takže ono to sice funguje všechno strašně rychle, zdá se, že to je jako pudovka, ale já vlastně reaguju, nahazuju, srovnám rychlost, předsadím. Když předsadím, tak ještě zkontroluju 1,2 m, jestli mám správně předsazený, pak teprve střílím. To je celkem náročné na procesor, mi to tak jako, jak to poslouchám. A tohle stojí během té 3/4 vteřiny, jo? No, ono, svalová paměť asi tam hraje velkou roli. Ono si kolikrát jako říká, že ta 3/4 vteřina, jak je to dlouhý. jo. Když je člověk v té zóně, že jo, absolutně soustředěný. Tohle, když se povede, tak je to bomba, to si připadá, že střílíš ve slow motionu. Mm-hmm. Jo, přesně. Já když jsem kdykoliv střelil nějaké jako slušné časy, rychle, tak jsem si připadal, že střílím strašně pomalu. A ono to funguje. Přesně tak je to i u nás. Vlastně se ti zdá, že ten terč letí nekonečně dlouho, prostě máš na to čas. Já ty přesně víš, co se stalo. A přesně, já tady jsem se vezl, tady jsem předsadil, tady jsem namáčkl, odpalil, boom. Jo. Přesně. Dokážeš to a tohle potom stíháš vlastně do té 3/4 vteřiny, za půl vteřiny. Jo. Sranda je, že ti to dojde až se zpožděním. Že vlastně ta realita se děje v jedné části, já říkám v jedné části mozku, ale prostě asi v jedné moderně oblasti. Tomu říkají flow. A pak tam máš to zpoždění, protože jo, to se stalo. A ono vlastně potom je to většinou, že přivezeš tu placku a až potom si to uvědomíš a je to vlastně dobře, protože pokud bys si to uvědomoval, tak tam nejsi.
Jo. Nejsi jo. V tom flow, nebo v té zóně, nebo jak to nazvat. Tak, v té bublince svoji. Když jste se bavili o tom míření, co kolimátory na brokovnice? Úplný nesmysl. Nesmysl. Zbytečné. Nefunguje. Jako jo, když budeš střílet jednotnou střelu nebo nějaké IPSC jako z brokovky, tak jo. Ale pokud budeš chtít jako mířit, podle mě je to zbytečné. Jako byly nějaké pokusy a ještě, že ti to jako ukáže rozptyl na tu vzdálenost takové. A, Nepřidá to nic. Ne, to, kdyby to fungovalo, tak by to všichni používali. Mm-hmm. To řekneme aimpointu. Ale tak to by ale nemohla být tečka, to by muselo být asi... Kroužek nějaký nebo něco. No, prostě, no, možná nějaký, jakože, víš, takhle závorky čtyři. Ono určitě jako na ten lov... Aby to být tečka. By to nějak použitelné bylo, jo, ale reálně prostě... Když vezmeš pistoli, budeš na ní mít měřidla, tak i jako úplné lečo, budeš podstatně rychlejší, než budeš mít kolimátor. Třeba s kolimátorem budeš přesnější, jo, ale než to tam najdeš. Ona se strašně schovává, že jo, ta tečka. No, u pistole je to o to větší problém, že máš pohyblivý ty zápěstí, že jo, takže si ji schováš jednoduše. Když to věřím, že když ho budeš mít dobře nastavený na pušce a přilícíš víceméně vždycky stejně, otevřeš oči, tak ho tam vidíš. Ale máš hodně rychlý pohyb na ten asfaltový terč třeba nebo i na lov. Jasně. A při tom hodně rychlém pohybu, abys vlastně srovnával to, že se držíš na terči a ty potřebuješ třeba přejet ještě, je to už to jako nestíháš. A míříš dvěma očima, jako asi bych našel spoustu odpůrců, jako že by někdo se mnou nesouhlasil, ale za mě naprosto zbytečné utrácení peněz, radši si kupte náboje. No proč na brokárnu, každé má svoje, no. Stejně tak, jak já bych ti řekl, proč má kolimátor a jaké výhody. Já používám kolimátor na pistoli. Jo. A to, že mizí, prostě tak to se dá taky odstranit, aby tam vždycky byla ta tečka a podobně. Ale jo, každý má svoje prostě. Mazec. Ještě k tomu závodění se zeptám, jak jsem dneska ezoterický. Máš nějaké talismany, rituály, něco takového, co třeba musíš nebo chceš dělat před závodem v průběhu? Strašně moc. Jo? Ale je to tak, že ne, že bych to dělal cíleně, ale ono to spíš tak nějak jako vyplyne. Tak třeba na pušce mám Dona Boska od brněnských Salesiánů. K tomu jsme se taky chtěli dostat. A ten tam je vlastně od Tokia. Ukážu na kameru. A je to poměrně častá věc, na kterou se jako lidi ptají, že co to tam mám za pána. Já si myslel, že to byl ten týpek, co si dělal pažbu třeba, víš, nebo puškař z Berety vlastně, nebo někdo. Takže já tam mám Dona Boska a ten toho tam mám jako vlastně toho patrona, toho strážného, toho pomocníka. A je tam od Tokia a pravděpodobně už jako dolů nepůjde, co budu mít tady tu pažbu. Druhá věc, co, tak třeba už jenom to, jak jsme se bavili o těch nábojích. Že mám prostě v těch kapsách stejně. Dělám to pořád stejně, takže de facto je to rituál. Jasně. A před každým závodem, před každou položkou, tak mám takovou, dá se to nazvat, není to mantra, je to spíš modlitba. Takže jakože si vzpomenu a prostě jakože aktivuju tu hlavu na tu koncentraci. Mm-hmm. A další, co vždycky, když pušku rozebírám, tak ji dám pusu. Vždycky. I když jsem totál nasraný, že bych ji zlomil o strom, tak prostě na konci, jako už ji dám do futrálu a ještě ji vyndám a tu pusu ji stejně dám, protože to dělám pořád. Takže ono je toho spousta. Ale jako vždycky to tak nějak vyplyne, že to začneš dělat a už to prostě pořád děláš. Není to tak, že bych ji tu pusu nedal, takže bych z toho nespal, nebo že bych věřil, že přestanu trefovat, ale prostě to dělám, tak to prostě dělám. Mazec. Jednou mě na nějakém psychologickém posudku vyšlo, že jsem konzervativní, tak možná proto. To jsme všichni tady, tyjo. V té komunitě. Já jsem liberál. To možná okopíruju, dávat pusu své zbraní, když ji ukládám. Spát do trezoru. No. To je dobrý nápad. Ty asi v tvém vztahu to jako tomu rozumím, a to vychází z povahy hodně. No. Tak pro tebe je to fakt nástroj. No. Pro mě to je nástroj hudebníka. Další otázka, co mě tady vykanula na mysl. Olovo. Bavili jsme, olovo je asi kontroverzní téma. Kontroverzní otázka, protože ale pro brokaře je to určitě velký téma, protože střílíte, myslím si, že 100% olovem. Střílíme olovem, no. Tak už zkoušel z nějaké pepřové? Nahradil to pepřem. Kdysi dávno se to testovalo, ještě se vůbec nebavilo o tom, že se to zakáže. Tak jsme s tím stříleli, nebylo to dobrý. Mhm. A to byly ocelový? Ocel. A dneska se o tom baví v tom smyslu, že vlastně to bude realita do pár let a musí se na to přejít. Třeba na skytu to nebude. Není nějaký alternativní materiál? Je prostě hledá ocel. Se. Je třeba bismut.
Jo, Bismuth je strašně drahý. Kof, jo, je drahý. A dá se použít jako kdeco, ale potom narážíš na to, že třeba to zpracování, to válcování a tak jako nefunguje. Takže Sellier zatím jako hledá. Jo, že v podstatě momentálně alternativa je olovo ocel, protože už je vymyšlené a ví se, že to nějak funguje. Jo. Třeba na lov to nefunguje úplně ideálně. I když on jako ta ocel má dobrou ovalitu, má to dobrou průbojnost, jo, vejde se tam těch broků víc, ale prostě nefunguje to tak dobře. Přece jenom má to nízkou ranivost. Ano, úlovu třeba, jo. Ale bude to realita, budeme si na to muset zvyknout. Třeba u nás na skytu dost možná to nebude ke škodě. Dost možná, protože těch broků je tam víc a my nestřílíme na takovou dálku. Takže tam bude lepší krytí a tak dál. Ale dá se čekat, že bude větší opotřebení hlavní. S těma ocelovýma brokama. Nebude, tam letí to v kontejneru. Hlavní je celou dobu v kontejneru. A když opouští hlaveň, tak opouští kontejner. Kontejner ti to chrání celou dobu. Ono si to myslí spousta lidí, že to vymete hlaveň, jo? Ale není to úplně tak. Co může být, tak vlastně ty zbraně, které jsou konstruované na olovo, a některé čoky jsou skonstruované na olovo, tak tam jsou jiné tlaky. Mm-hmm. A nějak jako i to vlastně, když to letí v tom kontejneru, tak olovo se dokáže nějak zmačknout. Mm-hmm. A ta ocel se úplně nedokáže tak dobře zmačknout. Takže tam můžou nastat problémy. Plné uzavření čoku by byl třeba problém, že jo? Záleželo by na výrobci, na konstrukci. Jako tohle teoreticky už, by to mohlo být žrát čoky. By, jako. Tak potom by byli, ani ne žrát, ale už by to vystřelilo. Vyrvalo by ho tě. Jo, úplně vyrvalo. Hmm. Tak když bys tam dal backshot nebo něco prostě loviskýho. Když se prostě kousil v tom kontejneru. Proto jsou vlastně zbraně, které jsou konstruované, že můžeš, a potom jsou zbraně, kde máš napsané, že nesmíš. I když by to většině těch zbraní neublížilo. Jo, jako, ale je to pro jistotu, protože se to může stát. Ale to už se dostáváme jakoby do hodně technických věcí, kterým jako rozumím tak jako spíš okrajově. A pro mě, jednoduchá odpověď, pro mě to není až takový strašák ta ocel, i když to bude víc kopat ty náboje, a tak na skytu si myslím, že to nebude až takový problém. Na trapu je ta situace jiná. Oni střílejí na větší dálku, tam potřebují tu průbojnost větší, tam s tím možná trochu budou bojovat. Bavíš se s nima, s klukama, co střílí trap? Jak oni to vidí? Zatím to není denní chleba, zatím to není tak, že by nás to trápilo dnes, takže se to až tak moc neomílá. No. A prostě až to přijde, tak se to bude řešit. Je ten strašák ve skříni. Jako. Myslíš si, že je možný, já věřím tomu, že když se bavíme o olůvka pro rybáře, olověné náboje pro myslivce, takže tam to není pod kontrolou, kde to vystřelíš. Když to skytaři a trapaři, že jo, tak máš střelnici, kde to víceméně zůstane, je nějakým způsobem se to dá potom řešit. Myslíš si, že by bylo možné, aby byla výjimka třeba pro skytaře, trapaře? Kežby. Možné je všechno na světě. Nevím, jestli jsme tak silná skupina, aby jsme to dokázali prosadit, jestli by to vůbec někoho zajímalo. Ale jsou střelnice, kde třeba mají udělaný val a chytají ty broky. Mm-hmm. A tím, jak chytají ty broky, tak jim to vydělá třeba na provoz té střelnice. Jo, že jsou to fakt velké střelnice, vydělá to na platy zaměstnanců na energie. Ono je těch broků hodně. Mm-hmm. Jo, takže. To je největší sranda právě, jo? Že oni chcou, ať konečně udělám tu osvětu, tak oni chcou prostě šahat na olovo vám, jo? Prostě sportiákům, ale přitom si pojďme říct, jako kdo tam toho olova do toho, a prostě ani to olovo neškodí prostě. Oni si myslí, že to je toxické, že to jako, že to škodí. Ono bylo udělané několik výzkumů, no. Jestli třeba máme olovo v těle, nemáme. Jo? Ačkoliv vystřílíš prostě 10 000 ran, nemáš prostě olovo v těle. A jasně, jo, baví se o tom, že když střelíš do zvířete, tak prostě ty střepiny a to, jakože tam zůstává a něco to dělá. Ale běž, zeptej se kluků, co chodí s minohledačkou a najdou ti kouli z napoleonských válek. Ona se obalí. No. Zapouzdřenou prostě. A komu to škodí? Jako? Ono potom, no. Vlastně, když dojde k tomu zapouzdření, tak pak už nepracuje. Ale vlastně evropská ECHA se to jmenuje. European Chemistry, něco, agenci asi. Si vzali na paškál olovo, že je špatné, tak je prostě špatné. A s tím ale jasně, bohužel nic moc neuděláme. No, ačkoliv se vlastně ten zbraňový průmysl snažil bránit. No tam je strašně moc těch jako
otazníků, jo, proč, zaprvé proč, ozbrojené složky jsou z toho venku, kteří jsou největší producent, nebo ty jako do toho prostředí toho dávají nejvíc toho lova, a kdyby jenom lova z ročních palných zbraní, jo, tam jsou potom zase jiné případy. Ale už ta myšlenka sama o sobě je prostě jako, proč? Cestná, no, na to si asi neodpovíme, to spíš akorát bychom tak nějak rozlítili, vlastně, no, že... Jako... Já bych se rád vyvaroval, aby jsme tady zašli konspirační teorie, ano. Který mě teď napadají všechny. Proč? No, protože spíš mě napadá, komu to opravdu jako vadí. Protože těch myslivců je prostě málo, mě přijde, jo, co střílejí v přírodě, jakoby na těch honech. Ono se dá říct, rybářů, že vlastně chtěli nám vzít zbraně, to se jim nepovedlo, tak navedlo to s tím střílíme. Přesně. Ale možná je to teorie, možná opravdu to olovo škodí. Jsou zřejmě chytřejší než my. U toho zůstaneme, tam bude hodně komentářů pod tím videem. To ještě hodně přeješ, tyjo. No, spíš se do toho nechci nějak úplně zamotávat. Víc se nabrýfujeme a rozebereme to i v jiném díle. Teďka bychom vařili trošku z toho, co jsme tak jako slyšeli pouze. Jo, jestli je někdo z posluchačů v tomto edukovanější a ví třeba víc, my jsme v tomto teoretici, nejsme profesionálové na všechno, taky to naše zaměření je obecné, tak nás klidně dovzdělejte, my si to rádi přečteme a taky nás zajímá váš názor, ale mě to mrzí, protože je to proti nám, je to proti střelcům a střelci jsou prostě... Taky lidi mají právo na taky to. Taky mě to mrzí, ale to je všechno, co s tím tak nějak můžu udělat. Tak. Zpátky k nějaké normální diskuzi. O tobě se ví, že střílíš i teda mimo brokovnici, že si občas zajde zastřílet i z něčeho jiného než z toho sportáku. Co to je a z čeho střílíš nejradši? Já mám rád, když to udělá boom. Moždíř. Zavoní střelný prach. A... Předovka jaká. Z toho jsem taky střílel. Ale v podstatě mě baví rozmanitost na těch zbraních. Jako já zbraň vnímám jako něco pěkného. Jako tomu rozumím. Je to věc, která pro mě jako taková není nebezpečná, až člověk z ní udělá něco nebezpečného. Ale mám rád prostě střílet z nových zbraní, střílet z jiných zbraní, pokaždé si vyzkoušet něco jiného. Z toho vyplývá i trochu jako to, že třeba doma z toho asi nejsou úplně moc rádi, že ty zbraně dost často měním. Ale z čeho mě baví střílet, tak baví mě střílet z pistole, ale jsem v tom strašně špatný. Ale strašně špatný. Takže když jdu střílet z pistole, tak si sebou vezmu i Evo, protože prostě z toho Eva dokážu aspoň něco trefit. Ale je to tak, že třeba když se dostanu na nějaké střílení se Selierem a mám možnost si zastřílet z něčeho, co je prostě jiné, nebo je to, nedejbože, ve Falloutu, tak to je prostě požitek. No a považuješ se víc jako za sběratele nebo za uživatele? Tady v tomto tím, že to mění asi sběratel já bych nebude. Já bych to vrátil k té úchylce asi. Mm-hmm. No a kolik třeba máš zbraní zhruba? Ano, se to pořád mění. Jo. Musel bych jako zamyslet se. Ale to je to asi to, co si musí zamyslet. To je taková otázka, jako když se ženský ptáš, jako jak je stará. To se prostě neptá. Není to tak, že bych měl desítky. Jasně. A je to spíš tak, jako, že budu se držet někde okolo těch deseti. Jo. Takové zdravé. No, takové málo, zdravé číslo. No. Málo. Sem tam je to víc. Jo. Ale pro mě to je hodně zbraní, jo. Pro tebe jo. Pro mě to málo. Třeba škorpiony, staré škorpiony mám dva. Neptej se proč. No to není rozumná odpověď. Nebudu se ptát. Prostě byli v akci. Každého upravoval na to, aby mohli vlastně do civilního trhu někdo jiný. A každý je jinak upravený. Mm-hmm. Takže jednoho jsem dostal za promoce a druhého jsem koupil synkovi, že ho dostane v 18, jako že prostě dostane dárek. Ale ty jsi dostal, tak on dostane těžko, taky. Těžko říct, jestli vydrží do těch 18. Teda, no. To byl takový ten dárek, co dá člověk tomu dítěti, ale samotnému to dělá radost. Vlastně si to dá sobě. A ten senátor. No jo, ale já jsem si přál mobil. Ono vlastně já taky si to občas tak jako zdůvodňuji, že třeba koupil jsem takovou malorážku 1911 od Browninga, ve 22, ona je vlastně 80% velikosti, tak jsem to skupoval už s tím, aby maličký proto měl jako s tím střílet, že mu to bude pěkně sedět do ruky. No, tak to hlavně musíš ustát, aby se do toho zamiloval sám, aby ho nějak netlačil. Že? Což o to, on má jako nějaké hračky a ty plastové puštičky tak jako má rád bác. Sice toho moc nepoví, ale bác jo. Takže nějakým způsobem vztah k tomu snad mít bude, i když třeba já vztah mám myslím si velký a brácha vůbec žádný.
Mm-hmm. Tak uvidíme. No. Dostane možnost na výběr. Budu rád, když se tomu věnovat bude a když to bude mít rád. A když nebude, tak to prodá, koupí si třeba motorku, já nevím. No. Jo. No to jsme se bavili už taky několikrát, že Karlovu sbírku taky... Taková ta noční můra, když zemře sběratel a manželka to prodá za ceny, co jí navykládá, že to koupil. Přesně. To já mám, v tomhle mám já chápavou ženu, že můžu jí jako říct, že prostě jsem utratil ty peníze za to, samozřejmě mi řekne nějaký jako třeba sprostý slovo, ale tím to skončí, že jako je s tím relativně v pohodě. Ví, že mě to živí, že prostě se motám okolo zbraní a že třeba už jenom skrz ten Instagram, jak jsme se bavili, takže vlastně je to náplň třeba pro Instagram, takže je s tím relativně v pohodě. Už jí to dává nějaký smysl, že to není jenom... Snažím se neprodávat s moc velkýma ztrátama. Což u těch zbraní celkem jde, když se vyzná člověk. Sem tam se to povede. Ještě jsme se lehce zabrousili do toho trapu. Zkoušíš občas trap, nebo tě to vůbec nebere? Jde ti to? Myslím si, že by šlo, aby mě to šlo. Myslím si, že jako bych byl schopný to natrénovat, abych něco obstojně dokázal trefit, ale ono se na trapu jinak míří než na skytu. Aha. Tam vlastně na skytu střílíš hodně před a na trapu se držíš na terči. Jo. Takže vlastně ten princip je jiný a já když jdu na trap, tak jim pořád předsazuju a pořád prostě chybuju, pořád míním. Chtěl bych říct, že když půjdu na trap... Jak to, že tam... Když odlítá to od tebe. Ten terč odlítá od tebe, jo, jde od tebe a ty uhly nejsou tak velké, takže jako předsazuješ, ale mnohem méně na skytu. No jasně, ale to musí přesadit nad něho, takže si ho schováš? No, tam se potom střílí s takzvaným hopšusem, že vidíš celou šinku, takže střílíš jakoby pod něj. Ale chtěl bych říct, že když bychom šli závodit, že jako skytaři proti trapařům, že já bych byl zrovna ten, kdo by jim naklepal, ale úplně by to asi nebyla pravda, protože už jsme se na skytu potkali a dostal jsem dost naklepáno já, takže... Ale jo, šlo by, že bych to natrénoval, že bych vlastně v hlavě nějakým způsobem přepnul, ale nejde mě to tak, že přijdu na trap a řeknu si, no tak, teď se budu držet na terči a bude to praskat, to ne. Mm-hmm. Tomáš Nýdrle, můj vlastně jako střelecký kolega, tak ten s tím úplně problém nemá. Ten střílí na trapu moc dobře a vůbec mu nevadí jako přepínat. A jaký je vůbec vztah mezi skýtařem a trapařema? Je to jak třeba... Trapákama, řekni to. Ne, nechtěl jsem to říct. opravil jsem se. Je to třeba jako, třeba, já nevím, IDPA, IPSC nebo USPSA? Nebo, těžko říct, neznám tady ty vztahy, ale já si myslím, že jsme spolu úplně v pohodě. Že... Vy se potkáváte na střelnici, je to tak? Třeba tady vlastně máme sídlo v Brně jak trap, tak skýt. Takže vlastně my jsme jedna banda. Tam vás hodí do jednoho baráku. No, jsme úplně... na jednu stranu lajkovi se to zdá, že je to vlastně jeden sport. Na druhou stranu je to, jak kdybych řekl, že běháš 400 metrů, 800 metrů. Jo, je to pořád běhání, ale úplně jiný. Mm-hmm. A co se týká těch vztahů, tak samozřejmě se pošťuchujeme, popichujeme, jo, že to je těžší, to je být, lehčí. Samozřejmě bych mohl říct spoustu takových jako narážek, co si říkáme, ale ve výsledku jsme kámoši. Tak pusť něco, pusť nějakou narážku. ono je strašně, strašně malinkatý rybníček Česko. Takže vlastně jsme tady všichni se známe a i ve světě, když vlastně jezdíme, tak to potom ve výsledku je tak, že se potkáváš s těma lidma 10, 20 let, když jsi na tom vrcholu, pořád s těma samýma. Takže vlastně i na tom závodním poli tak jsme kámoši. Není to tak, že bychom byli jako rivalové, že bychom spolu soupeřili, protože broková střelba je o tom, že já když střelím všechny, tak ty ostatní můžou dělat, co chtějí, ale prostě lepší nebudou. Oni musí snažit být stejně dobří jako ty. Takže když si to dokážeš v té hlavě poskládat, tak to pak funguje. Že to není tak, že ty, jako že bys šel proti Mikeovi Tysonovi a jeho prostě pravej hak neustojím. Tady prostě jdeš a jsi sám za sebe. Tím pádem nemusíš být na nikoho naštvaný, že je lepší, protože to není o tom, že on by byl lepší. Ty zápasíš prostě, sám ze sebou. Ty jsi nebyl dost dobrý. Uh-huh. Uh-huh. No, zápasíš sám ze sebou. Prostě, no. Jaké máš třeba figle na... Ty jsi říkal, že máš teda tu modlitbu nebo něco takového na navození toho, té bubliny. Jak třeba pracuješ s tím soustředím, jakože, abys ho udržel, protože to je celkem dlouhá doba a máš vlastně, je to jak s čočkou, že zaostřením, že ho prostě oddálíš trošičku, jo, že můžeš trošku... Někdy se to daří, někdy ne. No a někdy se musí se stáhnout, zase OK, teď jsme zase zpátky ve hře, pojďme se soustředit. Vlastně naše položka střelecká je půl hodina a mám jich vlastně za závod 5.
a pak je finále a tak dále. Ale když se budeme bavit o té půl hodině, tak je to 25 terčů, 8 stanovišť. Nedá se držet koncentrace půl hodiny v kuse, to prostě nejde. No jde, to víme, no. A takže snažím se jako vypnout a nás chodí 6 střelců, ta střelecká runda. Takže třeba 2 střelce přede mnou, už se začnu koncentrovat, dělám si nějakou vizualizaci a takové věci. No a potom, když už je jeden střelec přede mnou, tak vlastně už, nechci říct, že vypínáš, ale prostě už jdeš jenom to, že dobrý, teďka jsou 3 terče a ty 3 terče dostřelit a pak to pro mě končí. Mm-hmm. Takže snažíš se tu hlavu spíš vyprázdnit, než tam něco dávat a vypínáš, zapínáš. No. Ono se říká, že střílet naučíš úplně každého, závodit nikoho. Chtěl bych říct, že umím závodit. Párkrát se mě povedlo vyhrát, ale není to tak, že bych vyhrál, kam přijedu. Ale nevím, jestli dokážu správně popsat to, jako jak se to zapíná, vypíná. No, to si myslím, že to má prostě člověk, kdo to v sobě má a dokážeš to, anebo to nedokážeš. A taky jsou dny, že přijedu na závody a absolutně se nemůžu soustředit. Že prostě něco nefunguje a odjíždíš z toho závodu někdy i s dobrým výsledkem, ale víš, že to prostě nebylo. Víš, že tam nebyl. No. Že už byl s myšlenkama někde jinde a prostě dobrý, no, tak je to práce, tak jsem tady v práci a musím to odstřílet, ale mě zajímá, někdy to prostě nefunguje. Mě zajímá, jestli jsi třeba tak daleko, že třeba dokážeš odstínit třeba i nějaký jako silnější impuls, třeba před závodem, já nevím. Někdo tě prostě nazlobí. Zase jak kdy. Někdy se to podaří, někdy ne. A na druhou stranu někdy to taky může fungovat právě, že tě to dokáže dostat do nějakého právě toho rádoby flow, že dobře, přijde nějaká negace a ty vlastně si rád, že jsi na závodech. Že odjíždíš a přesně vypneš, seš úplně někde jinde, protože tam tím, že to pro mě ještě práce, tak já si práci nevozím vlastně sebou, respektive jsem v ní pořád, ale není to tak, že bych někde byl v kanceláři, měl jsem tam spoustu práce, spoustu problémů a odjel jsem na závody a musel jsem tam řešit maily a podobné věci, to já nemám. Tím pádem já vlastně odjíždím na závody a všechno zůstává doma. Jasně, pokud by to byla věc spojená s rodinou, třeba se zdravím a podobně, tak to bych asi ocenit nedokázal a asi bych ani nechtěl. Pokud by něco takového nastalo, tak bych bral první letadlo nebo první prostě vlak, taxík a jel bych domů. No, ale kdyby to bylo opak, tak by to zase vypovídalo z těch kvalitách osobnosti. Ale co se týká jako odstínění, spíš se snažíš v průběhu toho závodu odstínit nějaké třeba ruchy, zvuky, lidi, vizuální problémy, já nevím, odlítne někomu igelitka, bude lítat někde vzadu, stalo se to. Jo, a čekáš na ten jednobodový vlastně, na tu jednobodovou reakci a lítá ti tam igelitka. Nebo ti tam jinak rosteš. Nejdřív se jmeš igelitku. Nebo ti tam vyletí pták třeba. Jasně. Jo, může se stát, že prostě už se dostal moc krát, že vrabci mají hnízdo prostě ve věži a nebo ti vyskočí na toho kínku a vyletí prostě v setinku před tím terčem. Stává se to. Pro vás jsou lepší aktivní sluchátka nebo obyčejné? Já si nejsem jistý, jestli máme dokonce zakázané ty aktivní na závodech. Aha. Co se týká tréninku, asi by to bylo fajn, protože bys mohl líp komunikovat s trenérem. Na druhou stranu já už jsem se naučil vlastně tak nějak slyšet i přes ty sluchátka, ale my nesmíme mít příposlech, protože bys tam mohl mít právě nějaké radio trenéra a takové věci. Jo, či tam někdo hodí vysílačku. Vím, že to bylo zakázané, nevím, jestli pořád je, to si nejsem jistý, protože zase netrápí mě to, já používám klasický sluchátka, takže se o to nezajímám. Mm-hmm. Velké skořepiny prostě, jo. No, ne úplně ty velké. Pistolářské, takové ty úplně tlusté, ne. Mm-hmm. Je to zhruba něco takového, jako jak máme teďka na hlavě, taková nějaká, co to je 3-4 cm. No. Používáš nějakou zacpávku sluchovodu? Ne. Ještě navíc? Ne. A pravda, že to venku brokovnici to není asi potřebou. Ono nejvíc toho zvuku se údajně přenáší přes tu kost, co je za uchem. Takže pokud máš vlastně ty sluchátka, tak to už tlumíš dostatečně. Ačkoliv my střílíme v brýlích a ty brýle ti zase jako trochu odtláčí to sluchátko od ucha, takže jasně. Trochu víc slyšíš. Na druhou stranu ti to zase pomůže v tom, že můžeš reagovat na terč i zvukově. Jak ta vrhačka udělá zvuk, tak můžeš reagovat. Ano, jasně. Něco nám poletí, ale jsou potom střelci, kteří používají vložně špunty odlevané na, vlastně na ucho. Mm-hmm. Zkoušel jsem to, padaly mě brýle. Protože používám dioptrické brýle, ale jsou těžké a padaly. Jo, jo.
Tak zase já to chápu, že v létě to může být příjemnější, jestli třeba tolik nepotí hlava. Určitě. No, to je tak nepříjemné, když pak musíš ručníkem, že? A s tím, že střílíš vlastně na venkovních střelnicích, tak tam asi není zas takový problém s tím zvukem, že jo? Mně přijde, že z té brokovnice venku to není jako taková. A ona brokovka dělá docela rámu, když si vlastně u ní, tak docela ten rámus dělá. A další věc, tak používáme často na zbraních kompenzátory. Jasně. A potom to bouchá do stran. Tak jako jo, dělá to dost drámu. A jsem jeden z mála, co chodí na vyšetření zvuku, sluchu a jsem pořád na 100%. Fakt jeden z mála. Většina je třeba na 60%. Ty jo, ale to je taky... Já jsem byl taky na vyšetření sluchu. No, jasně, to je to propojení těch lovců. Ale vyšetření sluchu. Já jsem byl na vyšetření sluchu. Jednu dobu jsem chodil jako pravidelně a to byla mašina z roku 1, 2, 3. Paní mi dala plastové sluchátka, které mi vlastně přitlačily uši k hlavě tak, že jsem slyšel, jak mi tepá krev do hlavy. Jo. Tvrdé plastové sluchátka. Jo. A on říká, vy neslyšíte? A tam jako přidávala jako ty zvuky, ne? A já tam tu, jak mi jde krev do hlavy, prostě ne. A byl jsem úplně v klidu, až jsem se soustředil a říkám, Už to zapla? Tak jsem tam něco pomačkal, ne? A ona, že pojďte ještě jedno. To se právě stává hodně často klukům. My musíme chodit každý rok, protože vlastně už v rámci toho, že jsme zaměstnaní, zákonník práce a tak dál, tak pracujeme v hlučném prostředí a musíme chodit na vyšetření sluchu. Vlastně. A jsou potom kluci, co jako už jsem to dlouho nezmačkl, asi už to tutá, to zmačknou, jo. Mm-hmm. Něco ti z toho pak vyleze. Jasně. A na lov nosíš sluchátka? Nenosím. Snažím se, když můžu, tak lovím slumičem. Jasně. A jinak, co se týká brokovky, tak v Čechách se neloví tak moc zvěře, že bych to zatím nějak potřeboval. Mm-hmm. Ale zažil jsem třeba na Islandu, jsem byl lovit za kamarádem a oni tam používali 54, 56 gramů a podobně náboje, což už byly jako docela ďahy. A když jsou tři lidi vedle sebe s automatama a valej tady ty 50-kové gramáže, tak to byl racho takový, že jsem si potom trhal kapesník a rval jsem si ho rouší. Takže oni se na mě tak jako dívali. Ty nemáš sluchátka ani špunty? Ne, na co? Uvidíš. A viděl jsi. A proč to tak bylo? Proč používají takové gramáže? Nevím. Já třeba lovím 20 v Čechách, ráží 20. A používám standardně nějakých 32 gramů, což je vlastně ve 12 bude 36, ve 20 32, když budu chtít nějaký super magnum, tak se dostanu na 36 úplně stejně. Mm. A když jdeme lovit, tak třeba na husu se používá 3,5 mm a víc. Oni používali do 3,5 mm, ale o to víc gramů. Zajímavý přístup. Mají trochu jiné způsoby toho lovu, že třeba letěli husy a já bych řekl, no to bychom u nás úplně normálně stříleli. A oni řekl, to je vysoko, počkáme, až budou níž. Jenomže jich je tam tolik, že oni potom níž budou. Mm-hmm. Takže jako jsou, je to jiná, řekl, jiný krajinný mráv. No. Přitom by to řekl člověk, že to poletí rychlejc. Hlavně jich tam víc. No jasně. Jiný krajný mrav, ano. Lovíš teda 20? Ano. Proč lovíš 20? Protože je lehčí, líp se nosí. A už jsme to naťukli před natáčením. Nemáš jakoby problém s tím, že by tam bylo míň broku, něco takového, ne, co se říká, že 12? Jak jsem právě teďka říkal, že používám nějakých 28 až 32 gramů a ve 12 bude 32 až 36, takže jako dobře, tak když se budeme bavit o té nižší a vyšší hranici, tak 32 gramů ve 12, a nebo 32 gramů ve 20. Jasně. A ten mrak těch broků je taky podobný to na velikost? To je trošku jiné. No. Tam vlastně tím, že ta trubička je tenší, tak to krytí je jiné. Mm-hmm. Ale to už je zase druhá věc. Jasně. Dosáhneš dál teoreticky, protože to zahuštění je tam. Tak nebo ty máš dostatečnou přesnost, větší. Tak si to můžeš dovolit. No, hlavně je ta puška lehčí. Z toho historického hlediska tak vlastně většina zbraní byly 16, že jo? 16 dřív to byla jakoby ta nejprotěžovanější ráže. Ocelé rebelotu Red and Black, papírové patrony. Některé zbraně s jinými náboji ani nefungují konkrétně. 65, no, komory vlastně staré automaty. Ano, 1665, přesně tak. A i 20, 65. 20, 65. Ale teď řeknu asi strašnou blbost. 16 Lancasterka.
Neřekl jsi blbost. Jo, v pohodě? No byli, jasně. Super. Taky 1665, hodně to nejde. Já jsem trošku historik, dělám toho trošičku. Děláš hodně, no. No 16 Lancasterka. 16 šla vždycky mimo mě. Lovil jsem s tím asi dvakrát, možná třikrát. Ale tu ráž bych si nikdy nevybral. Bez ohledu na to, že třeba u nás je úplně mrtvá, jo? Nebo umírající, jo? Jsou pořád. Víceméně, no. Ty dvacítky jsou mnohem víc. Ta si myslím, že má dokonce jako boom, že to čím dál víc populární, bacovíc už se začíná být populární 28. Jo. A ve světě, třeba v Itálii, kde vlastně ta tradice toho lovu s brokovnicí daleko větší, tak tam ta 28 frčí. A 410? Zhůvěřivost? Mám kamaráda, co používá 410. Neuvěřitelné, co s tím dokáže střelit. Když to slyšíš, tak to zní jak kapslovka. Vůbec by mě to nevadilo. Třeba někde v Bažantnici bych si to dovedl představit, že prostě nosíš na rameni takovou dětskou hračku. Není to těžké, pohodlné, příjemné. Okay. Nemám s tím vůbec problém. Okay. Tak zpátky k 20. Ale je problém potom nakupovat munici. Sellier to dělá, ale jede se to v malých sériích a test té munice potom prostě. Já bych s tím problém asi neměl, ale spousta lidí, že by si tu náš koupili, tak by potom naháněli různě střelivo. Hodně třeba prodejců to nebude dovážet, protože to není. Přesně, není to tak rozšířené, neprodej tak oni by drželi prostě to pro jednoho člověka. To mně přijde, že z toho by se dal vymyslet nějaký dobrý vtip o brokařích. Jako. Já už nejsem na 16, já jsem na 20. Když jsem přijel na ten Island, tak jsem jim říkal, že lovím jako 20 a ona mě, are you sissy? Co to jako znamená? Jako jsi gay? Ne, proč? Proč používáš 20? No, nekrajný brav. Prostě. Potřebuješ, že jo, to velký boom, to železo, ten velký náboj. Jsou vikingové, že jo? Přesně tak. Já jsem si tady ještě poznamenal jednu věc, ke které jsme se, nebo respektive při představení jsme to zmínili, že jsi policista. Ano. Pak jsem si na to vzpomněl v průběhu naší diskuze, kdy jsi říkal, že jsou brokaři celý pokřivení z toho, jak střílí na jednu stranu. Tak mě napadlo, že policisti jsou zase pokřivení z toho, jak neustále že jo, šlapou chodník a mají tu velkou pistoli na tom boku, tak jestli ho máš na druhé straně, abys byl jako zase pokřivený opačně. Ono vlastně kompenzace. To, že jsem jako policista, tak vzniklo v rámci toho, že Dukla je schopná nabídnout armádu a ministerstvo vnitra Olymp chtělo mít vlastně stejnou možnost. Tak vlastně se začalo se pracovat na tom, aby bylo možné sportovce zaměstnat jako policisty, originál policisty. Proč ono to bývalo, pak se to zrušilo, tak teďka se hledá pořád ta cesta zpátky. My jsme byli vlastně takové první vlaštovky s Dominikem Dvořákem Bobistou, který mimo jiné taky střílí, taky má zbroják a taky je to takový gun lover. A klidně si ho potom pozvěte, on bude určitě rád. Teďka má zrovna chudák prasklý meniskus, tak má hodně času. Ale vlastně názva teda nabrali s tím, že se, nechci říct na nás, se to učí, ale vlastně hledají se ty cesty, jak to skloubit a doufám, že potom do budoucna vlastně ta myšlenka se vrátí tam, kde byla. Tam tak, jak to bývalo, že to fungovalo, protože spousta těch sportovců, nebo aspoň teda z vedení to tak jako bylo řečeno, že utíkalo z toho Olympu vlastně, nebo z toho vnitra do té armády, kde vlastně tady ta možnost byla. Což samozřejmě jako jsou tam benefity. Zajímavé propojení. Já to toho úplně tak moc nevidím, jak to funguje. Ono třeba já vlastně jsem byl zaměstnanec Olympu. Olymp, Centrum sportu ministerstva vnitra. Mám ho na mikině. A pořád jsem s ním zůstal spojený. Že vlastně třeba za zajištění materiální podpory a tak dále je pořád z Olympu. Ale přešel jsem vlastně pod jinou dceřinou firmu velké firmy, ministerstvo vnitra. Mm-hmm. Vlastně policie a Olymp jsou obojí dvojí firmy ministerstva vnitra. Takže ta moje tabulka vlastně není to tak, že by jsem se přiživoval někde na policii nebo tak, ale vlastně ta moje tabulka, kterou jsem měl na Olympu, tak se mnou odešla na policii. Že jenom se vlastně změnila firma, a které jsem zaměstnaný. V rámci holdingu to prostě přesně, přehodil. Jaké z toho plynou tvoje povinnosti? Změnilo se něco v tomhle smyslu? Máš uniformu? Teďka mám nově. Máš nový uniformu. Teďka mám nově uniformu. To vzít, takže na plesi chodíš normálně. Říkal jsem ženě, že to je vlastně jediný oblek, co mě teďka sedí. No. Ale spíš povinnosti moje jsou takové, že musím dobře reprezentovat. A samozřejmě musím si dávat i trochu pozor na pusu, protože nemůžeš úplně říct
co bys chtěl. Třeba i co se týká toho Instagramu. Někdo tam něco dá a říká si, že to je v pohodě, na druhou stranu taky to může být problém. Ani si to nemusíš uvědomit. Ale co se týká té mojí cesty vlastně na policii, tak vlastně jsem musel projít úplně standardním přijímacím řízením, tak jak všichni. Mm-hmm. Psychotesty, fyzické testy, zdravotní prohlídky, tohle všechno jsem musel absolvovat. A co se týká vlastně základní odborné přípravy, tak ta zákon umožňuje ji neabsolvovat. Protože pro nás by momentálně byla zbytečná. Na druhou stranu, pokud bychom měli pokračovat vlastně v té práci policejní, tak bych si ji musel dodělat. Mm-hmm. Ale byla by prostě už zaměřena tam, kam bych směřoval, nebo by to byla standardní zobka. Těžko říct, ale tu bych si musel dodělat. A další věc, tak třeba teďka nás čeká služební zkouška. Musím se na ní naučit. Není to tak, jako doufal jsem v to, že to bude nějakým způsobem jako jednodušší pro nás. Ale není to tak, prostě dostali jsme sbírku zákonů, dostali jsme okruhy a prostě učte se. Jo, a co tam je všechno? Ty tam právo, jak říkáš, sbírka zákonů? Čeká mě to, takže jako ještě to úplně nemám v hlavě, protože jsem se dozvěděl, že to budeme dělat teďka relativně nedávno. Mm-hmm. Ale je to de facto vlastně zákon o policii. Mm-hmm. Pak je tam nějakým způsobem jako zdravověda, první pomoc a tady ty věci. Jasně. A to jsou vlastně všechno věci, které běžný policista všechny musí znát a používat denně. A já se je budu muset naučit prostě na tu zkoušku, protože já je denně nepoužívám. Hmm. Takové to, že budeš muset říkat, že všechno, co řekněte, může být použito proti vám a tady tyto věci. Třeba to tam někde bude, no. Ale jinak, co se týká povinností, tak moje povinnosti vlastně se v podstatě nezměnily. Jestli jsem byl u Olympu nebo u policie, ale změnilo se vlastně pár věcí okolo. Jo, že třeba už jenom to, že jsem policista, tím pádem, i když jsem v záloze či ne, převelen na Olymp, tak musím vlastně se řídit podobnýma, ne že zákonama, ale podobnýma pravidlama, jak se řídí každý jiný policista. Že pokud prostě by k něčemu došlo, tak musím pomoct. A kdybych nepomohl, tak je to dvakrát horší, než kdyby to byl běžný občan. Kdybych udělal nějaký přestupek, třeba v autě, tak policista je penalizovaný víc. A musí být penalizovaný. Bere se to jako přestupek vlastně v práci. Jo? Že to je kazeňský přestupek. Takže jako zdědil jsem vlastně díky tomu povolání spoustu těch jako nepříjemných věcí. Ale na druhou stranu to jenom člověka nutí být víc jako člověk, no, víc slušný. Jako tu první změnu bych asi jako bagatelizoval v tom, že prostě pokud je člověk asi normální, tak prostě pomůže. Jako. Jasně. No, že to jako ne, že musíš, protože si to, ale tak z mého pohledu, pokud jsi normální, tak prostě pomůže. Tak ono jsou ještě, samozřejmě bavíme se, pokud se bavíme o nějaké nutné, pokud se bavíme o nějaké zdravotních věcech, jakože nějaká pomoc, první pomoc, tak to samozřejmě. Ale potom jsou i věci, že jako bys měl zakročit, jako pokud se to stává něco protiprávního, nevím, jak bych zakračoval, jo? Maximálně bych tak mohl zavolat na 158. Protože já jsem policista takový jako potolec. Jo, a takhle je to furt lepší, jakože než nic samozřejmě. Jo? Že jako, jo, protože častokrát se stává při těch situacích, že si všichni řeknou, že to udělá někdo jiný. Ano. A neudělá to nikdo. No, tak jako tohle může udělat ten rozdíl, že? A tohle může vyřešit třeba situaci. Takže já bych to vůbec, tam to bych bagatelizoval, že musíš. Ale na druhou stranu, tyjo, pokud je člověk ducha přítomný a jak říkám já, tyjo, aspoň nějak normální a jako vychovaný v nějakých hodnotách, tyjo, tak asi prostě, když můžu pomůžu. Je to normální, no, vlastně, to, měl bys dělat to, co je normální, no, to, co je správné. Ten druhý, to Bčko, co jsi říkal, to by mě trošku zlobilo, když tam někde jedeš 56, tyjo, a nepřijde 5 kilčo, ale přijde trošku víc. Ty vlastně, když tě kolegové zastaví, tak ty musíš se prokázat, jako, že jsi policista, nemůžeš to už zatajit podle nového zákona. Jasně. A on vlastně ten přestupek pošle tvému nadřízenému, který ho projedná a musí tě potrestat. Není to tak, jako, že ty, bubu, ale musíš jít příkladem. Prostě. No, tu pokutu ti musí dát. Není to tak, že bys dostal jako pokárání. Zajímavé. Jo, prostě vymáhají, že musíš jít příkladem, prostě no, musíš být.
Mě to připomíná trošku to, o čem jsme se i předtím bavili, že i když jsi držitel zbrojního průkazu a pro tebe je to živobytí, tak si musíš neustále přemýšlet taky nad tím, aby ti nebyl odejmut. Že jo? Když tě chytnou v autě s alkoholem, když se někde popereš, tak prostě musí člověk přemýšlet nad tím, že to může mít pro něho i tyhle důsledky. Kolikrát jako tě to drásá, že by strašně chtěl prostě se bránit, ale nejde to. No. Jo, i třeba vlastně já jsem studoval SEPS, speciální edukaci bezpečnostních složek, tady v Brně na Sportovce. Škola skvělá. 5 let jsme se prali. A ne, že bych byl nějaký rváč, nebo že bych jako řekl, že se můžu jít prát do klece, ale není to ani tak, že bych vůbec nevěděl. Takže jako kolikrát by ses jich chtěl bránit, nebo prostě to fakt jako nemůžeš. Řekneš, ty já ho sundám tady. V podstatě. Takové ty hrdinské, jo. Ale nemůžeš, prostě nejde to. Jo, jasně, pokud by to byla nutná obrana nebo krajní nouze. To je přece princip bojových umění, že? To učíš jako, se pro to, aby se nepoužil. To ovládnout. Ale jo, ale to jasně, tak zakročit, když musíš, když už jako jsi fakt v koutě, a když, no, ale je to o tom to právě ovládnout. Když se podíváme na osudy třeba slavných lidí, nebo slavných třeba fighterů, tak to byly třeba hospodští bitkaři nebo nezvládnutelné děcka, které prostě rodiče nevěděli, co s nima, tak je dali do juda nebo někam prostě do karate, jo, nebo někam jinam, do kickboxu, jo, a tam je prostě nějakým způsobem vytepali, tam se jako vymlátili. Já jsem nad tímhle nedávno přemýšlel, že vlastně, protože jsem viděl nějakou myšlenku, že olympionik musí být nutně jako spojení zdravého a inteligentního člověka. A tak jsem nad tím přemýšlel, že vlastně jako inteligentní být nemusí. Říkám si, že jsem tam byl já. Ale spíš teďka, jak to nakousnu, jako ten morál, ta nějaká disciplína, že vlastně jako jsou schopní a ochotní vlastně podřídit se ty disciplíně a ta disciplína dokáže z toho člověka něco vytvořit. No, je to tak? To je to, co to nás dělá lidi. To je ta disciplína i v té myslivosti, že si rozmyslíš, než to tam pošleš. Ano. Disciplína. Když jsme bavíme teďka i o té obraně, nějaká krajní nouze a tak dál, nosíš v civilu? Párkrát jsem si koupil nějaké pouzdro a tak jako, že bych začal nosit a vždycky mě to strašně tlačilo do špeku. Takže ne. Nepřekonal jsi. Ne. Nejhorší je prvních 5 let, pak už to jde. Říkal jsi, pak se ti na pupku udělá mozol, jo? říkal jsi nám, že jsi poslouchal 11. epizodu s Kubou Marksem z Rhalsters, tak ten říkal, že právě musí si zvyknout. Jo, že překonat tu nepříjemnost dočasnou. A ve výsledku si říkám potom jako zase, na co? Párkrát jsem dával pokus, že jsem nosil nůž, většinou ho někde zapomenu teda. Ale mám takový malinkatej na klíčích, kterým otvírám každý den. Fakt normálně dennodenně to používám. Jsem si říkal, dokud jsem nosil velký nůž, tak prostě čím to otevřu? A jo, lidi, já mám vlastně nůž. Ale teďka je to, že balík. Vytahuji automaticky klíče, otvírám nožík a otevírám ho. Že tady ten malý fakt používám každý den a absolutně automaticky. Dokud jsem nosil ten velký, mě to vůbec jako nenapadlo, že mám v kapse nůž. Protože tohle je spojené s klíčema. To je vlastně jedna věc. Mm-hmm. To byl nůž samostatný a absolutně mi to nenapadlo. Chodil jsem po baráku, hledal jsem nůž a měl jsem ho v kapse. Takže myslím si, že bych to měl podobně i s tou zbraní. Mně ještě napadá jedna věc. Potřebuješ zbraň na klíče, tím chci říct. Ideálně, no. Nějakého řetízku. Deringera, no. Ano. To budeš, se tam nahoníš, ty o nějak. No, nebo jak bývají takový ty malinkatý deringery do spony od opasku. To by mě vyhovovalo. Nebo vystřelovací do rukávu. No, do boty. Mě napadá jedna věc a to je, co tě vlastně na tom sportu baví nejvíc? Na co, jako, co ti chybí, když to neděláš? Mě už se ty zaplať pám chodí v rámci zaměstnání, takže je to jako 12 měsíců v roce, ale spíš je to tak, že se mě už kolikrát stává, že už mě strašně sere ten sport. Ale potom vlastně dáš teda pauzu v zimě, po té sezóně a už ti chybí vlastně všechno. Kolik dáš? Měsíc pauzu? Nebo? No, teďka upřímně mám 2, protože vlastně už jsem nominovaný, nebo získal jsem kvotu na Paříž, tak jsem si to jako částečně mohl dovolit. A ono tím, že jsme se nominovali na 6 let v kuse nebo 7, tak si myslím, že to tělo to i chtělo. Ale začne ti chybět úplně všechno. Střílením počínaje, s tím samotným jako aktem střelby, přes to závodit,
až po to, že někam jedeš a jakoby ten rituál, ten rytmus, to všechno okolo. To, že někam cestuješ, to, že máš nějakým způsobem, že ano, přiletíme, máme ten den volna, potom máme ten trénink, potom jdeme závodit. Vlastně vůbec to fungování v rámci toho, co děláš, to zaměstnání, fakt ti to chybí. Mm-hmm. Takže jako není to tak, že bych řekl, že to mě něco chybí nejvíc, samozřejmě, jo, dobrý, to střílení jako takové. Ale toho já nikdy nemám tak, že bych neměl střílení. Už jsme se bavili na začátku, že dobře, tak teďka jsem nestřílel skýt, ale střílel jsem, že jsem chodil lovit. Nebo jsem střílel z pistole. Takže to střílení tam bylo. Na druhou stranu chybí mě vlastně to všechno. Mm-hmm. Je to tak, že když střílíš jiné zbraně než z toho sportiáku, že žárlíš? Mm, možná žárlí ta brokovka, těžko říct. Mě to pak vrátí, že něco netrefím. Jasně. Ale není to tak, že bych jako přemýšlel, že ji podvádím s nějakou jinou zbraní, to ne. Mm-hmm. A jak jsi vzpomněl to, že ten sport je sere, tvými slovy? Občas, no. No, na konci sezóny. Je to tak, že už je člověk jako přežraný toho a že už... A já si myslím, že to je stejné jak v každém jiném sportu. Že vlastně děláš to každý den, děláš to už několik let a pořád a dokola a pořád to neumíš. Hmm. Pořád vlastně jako dozblbnutý to děláš a pořád jsi jako občas špatnej. Ano, to je strašně frustrující, že si říkáš, dobrý, tak kolik je teda tam, kolik je tam mes? 100 000 ran? 200 000 ran? Už bych to měl umět, ne? No vlastně to pořád neumíš. Takže vlastně na konci sezóny, když celý rok trénuješ a pořád tam ty chyby děláš, tak už je to štve, no. Jasně. To je nahoru dolů, jak v životě. Přesně tak. Ještě jedna věc mě napadla. Kdysi jsem sledoval olympiádu a bylo tam právě střelba a teď myslím, že to byl dokonce skýt. Vyhrála to Američanka, taková podsaditá. Kimberly Road? Nepamatuju si jméno. Mluvili o ní jako o absolutní legendě, která prostě... No, bude Kimberly, no. Bude. Která prostě jakoby nemíjí, jo? Že vždycky trefí. Míjí. Já věřím, že ano. Ale tenkrát vyhrála právě jakoby plným skóre, že ani jednou... Mm-hmm. Ani jednou to se povedlo dokonce i Zuzce Štefečekové Slovence v Tokiu. Mm-hmm. Nechybila. Jako na mě to udělalo tenkrát velký dojem. Na to, že já to nesleduju jako nikdy a narazil jsem na to víceméně náhodou, tak tenkrát jsem si říkal, tak to je něco. Jako prostě těch, jestli to bylo rovných 125. 100? 125? No těžko říct, která to byla olympiáda. Holky dřív mývaly 75 mm-hmm. a teďka mají 125, ale těžko říct zrovna, na kterou olympiádu koukal. Přesně nemám v hlavě, kde měla jako Kimberly teda ty placky, ale mám takový dojem, že jich měla snad 6 těch placek. Mm-hmm. A ta teda dokonce měla placku jako jak na trapu, tak na skytu. Že vlastně přešaltrovala, změnila kariéru vlastně. No. To je taková ta ledecká. Jo. Jo, no. Jo. Jo, no, esterka. Neměla to na jedné olympiádě, měla to vlastně v rámci kariéry, ale jo. A u chlapů to, protože hodně těch sportů je už dneska, že jsi fakt vyrovnaný, když je to na čas, tak se tam hraje o nějaký setinky a tak dál. A ty říkáš, že v brokové střelbě je to o tom, jakoby ne kolik trefíš, ale kolik mineš. No. Přesně tak. Na to, abys vyhrál, musíš teda mít plnou sestavu a ani jednou nechybit. Do finále jdeme tak, že jdeme od nuly. Mm-hmm. Prochází tam teďka nově 8 lidí. Bývalo 6, teďka je 8, protože máme ještě semifinále. A do toho semifinále, aby se dostal, tak musí střelit, dejme tomu, v průměru. Nesmí jít pod 122 ze 125. Takže mm-hmm. můžeš si dovolit udělat 3 chyby za 2 dny. Mm-hmm. To znamená, že půjdeš pravděpodobně do rozstřelu s dalšíma pár lidma na rychlou smrt. Když střelíš 123, 124 nebo 125, tak pravděpodobně půjdeš do finále. Ale třeba když jsem získal kvótu do Londýna, jsem byl třetí na Evropě, tak nás tam bylo, tenkrát šlo ještě 6 lidí do finále. A nás bylo 7, co střelilo 124. Šli jsme se ještě rozstřelovat, který jeden vypadne. Nepříjemné. Takže ono sice se jako říká, že ta 122 je takový, jako taková vstupní brána, ale funguje to většinou, ne vždy. No, takže tam velice malý prostor pro chybu. No, nemůžeš tě chybím nějak jako moc. No. A na trapu nebo na skýtu je to stejné. Jasně. Pecka, co potřebuje člověk, který by se rozhodl, že chce začít se skýtem? Co musí udělat? Ať už to je rodič, který přijít. By chtěl. Kam? Nic víc nemusí dělat. Stačí přijít na střelnici. Nebo prostě najít si někde na Google kontakt na některou ze střelnic a přijít.
My vlastně tréninkové centra, ty hlavní v Čechách jsou v Hradci, v Brně, v Písku, v Plzni. Strašně bych na někoho zapomněl. A Ostrava? Ostrava není. Není tam nic? Ostrava není. Svého času bývaly Budějovice, ty nějakým způsobem fungují, ale teďka to není zastřešené svazem. Pardubice ještě. A stačí si najít nějakým způsobem kontakt na tu stranici. I kdyby třeba nenašli a přijeli tam, zeptali se, tak ten člověk, co na té stranici bude pracovat, určitě jim ten kontakt dá. Takže jako pokud by chtěli s dítkem, tak určitě to jde. Pokud by chtěli sami, no tak přijet na stranici a už prostě někoho najdou. Někdo se jich ujme. Jo, když už by si nedali ty práci, že třeba najdou mě na Instagramu, napíšou mě, což už se mi párkrát stalo, tak přijedu na stranici a zeptám se a on se někdo najde. A se domluví. Ideální přijít už se no u dítě to je vlastně to je hloupost. Jasně, ideální přijít ze zbraní, s nábojema a s penězma, aby si zaplatili, nabili si kartu a střelili sami. To je samozřejmě ideál, ale jinak důležitá je chuť. Jasně, střelba není, nevím, není to běhání, že si koupíš boty a běháš. Ten sport něco stojí, ale třeba pro děti, tak vlastně dneska už ten mládežnický sport je nastavený tak, že to jde dělat i tak, pokud ta rodina není úplně movitá. Mm-hmm. Jo, bývalo to dřív, že to bývalo poměrně drahé. Já když jsem začínal, tak vím, že taťka, nebavím se o tom, že mě koupil brokovku, ale dávalo to třeba 60 tisíc za rok. Mm. Což v té době byla strašná hromada peněz. To je určitě. Jo, i dneska by to bylo ještě horší. Jo? Mm-hmm. A i dneska by to bylo 60 tisíc za rok pro spoustu rodičů hrozně moc peněz. Mm. Ale jde to tak, že dostanou ty děti nějakou podporu, jasně, něco do toho rád budou muset, nějaká tisícovka tam padne, ale třeba už druhý rok, třetí rok nebudou dávat vůbec nic. Že vlastně to dítko něco málo trefí, dostane se do některé z těch skupin, které jsou podporované a jako dá se to. Není to tak, že by to ty děti jako sežralo, jak si jako spousta lidí myslí, že by to byl golf, že ty klubové platky stojí nesmysly. U nás nějaké klubové a členské poplatky do svazu stojí tomu 2500 na rok. Není to málo, ale není to aniž taková hrůza. Dá se to překousnout asi. Paráda. Stačí přijít, no. Mít chuť a nebát se. Chceš ještě něco doplnit, Kájo? Nebo zeptat nemám, se? Nemám. Chtěl bys ještě ty něco závěrem dodat? Nějakou message nebo někoho pozdravit nebo něco takového? Já si myslím, že bylo řečeno úplně všechno. Jo, mě ještě napadá... Kdyby ne, tak ti napíšu na Instagramu. Ano. Mě napadá poslední otázka. A to je, jestli si jedeš svoje, nebo si máš nějaký třeba vzor, k komu se hlížíš. Já si myslím, že v rámci té sportovní kariéry se ty vzory tak nějak vyvíjely, že vlastně není to tak, že bych měl třeba jeden, ale potom v těch odvětvích a tak si třeba hledá člověk ty vzory, protože přece jenom jako nejsme neomylní a tak dále. Myslím si, že i ten nejlepší se má kam zlepšovat minimálně, že může porážet sám sebe. Mm-hmm. A není to tak, že bych byl vložně odvislý od vzorů, že bych vysel na tom, že chci být jako někdo, ale spíš se snažím hledat na těch lidech nebo na té jejich práci to, co by mohlo mě vyhovovat a nebo by mě to mohlo někam posunout. Takže jo i ne. Třeba v Čechách jsme měli Honzu Sichru, se kterým jsem vlastně dlouhou dobu jezdil po závodech. Neuvěřitelně klidný člověk. Nevím, jestli navenek nebo i vnitřně, těžko říct, možná se nepochlubil, tak možná byl vnitřně nervózní, a neuvěřitelně klidný člověk a třeba od toho jsem vlastně do jisté míry čerpal takový ten klid na těch závodech. Jedenkrát jsme byli na soustředění a byl vlastně Honza Sichra, Honza Hůla jako státní trenér a já. A šli jsme tak pod šikmou věží v Pize a říkám, tyjo, to je, když jde táta, děda a syn. My byli vlastně takhle rozdělení úplně. Jako, takže do jisté míry Honza Sichra byl můj vzor. Na druhou stranu byla spousta zahraničních střelců, kteří byli fakt vynikající. A tam jsem měl taky spoustu vzorů. Tore Brovol svého času, nebo Ennio Falco, Ital. To byly takové jako střelecké vzory. Ale ani ne jako po té stránce nějaké technické nebo tak, ale prostě oni vyhrávali tenkrát. Tak jo, to byly vzory. A měl jsi tu čest třeba poznat, nebo to byl vyloženě vzor? Jasně. Jo. I jsem s nima střílel, i jsem je moc krát porazil. Moc krát porazil i mě teda. Asi víckrát, než já je. Takže to bylo jako takový ten absolutní vzor, že to byl jako skvělý střelec. To jsou v podstatě legendy. Jo, ale že to byl třeba skvělý člověk jako ano, osobnostně ano. A skvělý střelec do toho. My máme to štěstí, že vlastně potkáváš se s těma nejlepšíma. A na těch závodech vlastně on by seděl takhle u druhého stolu, jo, že sedí vedle tebe
a ty si za ním můžeš jít popovídat a on s tím nemá problém, ten závodník. Ať je to třeba Vincent Hancock, který třikrát vyhrál olympiádu. Úplně v pohodě borec, prostě přijdeš za ním a pokecáš. To je výhoda našeho sportu. A úplně stejně to funguje tak, když přijde někdo z ulice, bude si chtít zastřílet a potká tady Tomečka nebo Liptáka, tak on se s nima prostě normálně bude bavit. Jo, to můžu potvrdit. Super. Tak jo, my ti moc krát děkujeme. Já děkuju za pozvání. Doufám, že jsem nepovídal plný blbosti. Já jsem si to moc užil, dozvěděl jsem se kotel nových věcí, zase jsem o něco moudřejší. Věřím, že i naše komunita. A přejeme ti hodně těch sportovních úspěchů. Samozřejmě. Rozhodně na další olympiádě a při jiných závodních příležitostech. Až vyhraješ, tak mi budeme říkat. Já ho znám. Ty můj kámoš. Můžete mě pak pozvat zase. Jo, jestli přijmeš určitě, pozvání, určitě tak moc rádi. Chceš zmínit tohle, co máme na stole? Jo, tak Czech Firearms podcast roste. Teď půjdu já ukazovat na kameru. Běž. Czech Firearms podcast roste. Posledně jsme vytvořili prototypy kšiltovek, na kterých budeme makat, teďka máme nálepky, tak se budeme snažit to dostat na veřejně viditelné místa, které třeba navštěvujeme, na nějaké střelnice a podobně. Máme dvě varianty, jedna je obyčejné logo trapné a druhá je square codem, to znamená stačí si ho načíst a máte tam potom odkaz na Linktree a na všechny platformy, na kterých vlastně vysíláme. Taková blbůstka. By the way, tady ty dvě už jsou moje. Tak. Jsou tvoje. Jsou to ještě prototypy, čekáme, ještě nám vytisknou ty pravé jsou. Já jsem to stříhal, je to křivé, tak se omlouvám teda. Tohle je vysloveně prototyp, budou ještě trošku drobné změny na nich, ale kdybyste nějakou chtěli, tak nám to dejte vědět a my se podle toho zařídíme a třeba nějaký přiobjednáme. Za follow pro mě, oni vám pošlou samolepku. To jsi to dobře zobchodoval teda. Hodně levně teda. Jo, ale ačkoliv bych tím neřekl, že to řeknu, tak když třeba někomu řeknete, že jste slyšeli, jestli se vám líbila třeba epizoda, ať už tato nebo jakákoliv jiná, když to třeba řeknete někomu, ať si taky poslechne, my budeme rádi, dostane se to mezi lidi a samozřejmě sledujte Kubu Tomečka, sledujte Czech Firearms podcast a buďte dobrý. Buďte dobrý, Jones Partner. Ahoj. Tak jo, ahoj. Čau.